přátelé, dobrý večer. Moc vás vítám v tenhle květnový podvečer a jsem moc ráda, že jsme se tady sešli, přátelé a příznivci, tady manželů Václavových. A budu hrozně ráda, když spolu strávíme dnešní podvečer pěkný a pro naše oslavence vlastně a naše přátele vytvoříme příjemný podvečer. Já dovolte, abych přivítala Jiřího Václava, hudebního skladatele, dramaturga, režisér, dramaturgyni, producentku a scenaristku. Prosím. A my máme... Pojďte nejprve. Já se zaparkuju tady. Zaparkujte. A dovolte, abych přivítala návštěvu z Moravy, která je vlastně dárkem pro Ljubu a Jiřího a jsou to manželé Veličkovi z Velkého Meziříčí, kteří se podíleli na posledním filmu, který budeme mít tu čest dneska vidět. Nejen na poslední. Jenom na posledním. Na druhé. Sedněte si, prosím. Po týdne jedničce, jo. Marketo, sedněte si. Takže už máme vlastně všechny hosty. Já bych ráda, aby dnešní sousedské a takové přátelské setkání probíhalo vlastně jakoby v intencích toho, že jsme všichni tady žijeme vlastně v nějakém prostoru a že vlastně jako máme tu velkou šanci, že jednou za čas máme prostě příležitost se potkat s kreativními a hodnými lidmi a proto by si to člověk měl vždycky velmi jako považovat. Já jsem měla to štěstí už před docela jako nějakou dobou a potkala jsem se s Ljubou. Bylo to pro mě velmi zásadní setkání, nejenom proto, že je to člověk mně profesně blízký, ale protože jsem cítila, že je to člověk, který je prostě lidsky mi hlavně blízký. Ona je ve věku mé maminky, která mě zemřela, když měla 50. A já jsem vždycky toužila prostě od té doby potkat někoho, s kým bych si rozuměla. A najednou jsem prostě byla u Ljuby a Ljuba vždycky mluvila takovým způsobem, jak jsem si vždycky představovala, že bych se v tomhle věku už mohla si povídat s mojí maminkou, která by měla 78 let. Takže právě proto jsem se rozhodla za Společně pro desítku, což je iniciativa, kterou jsme založili před 7 lety, protože jsme chtěli změnit něco na desítce, tak jsme se rozhodli, že budeme dělat různé sešlosti a budeme zvát lidi, aby se vyjadřovali k různým nešvarům i na desítce. Pak jsme si říkali, že i politicky budeme něco řešit. Pak jsme nastolovali různé problémy, co se na desítce jakoby neřeší. A pak jsme si řekli, že by možná bylo dobré dát tomu i nějakou další dimenzi. Takže já jako dramaturg divadelní a celkově dramaturg na kulturních pořadů jsem si řekla, že budu dělat pořady typu Je nám ctí a radostí, kde budu vytvářet vlastně nějakou dramaturgii a zvát lidi, které si vážíme my a prostě jsme rádi, že je potkáváme a že můžeme s nima být. A jedním z nich, teda dvěma z nich je Ljuba a Jiří a jsem moc ráda, že je můžu dneska tady přivítat. Vy, kdo manžele znáte, víte oba, že oba vlastně pracují v umění celý svůj profesní život. Ljuba je profesí vlastně vystudovaná operní pěvkyně a režisérka. A Jiří je dramaturg, hudební skladatel, redaktor. Spolupracují spolu na svých projektech. Předtím Jiří dělal s mnoha režiséry, s Kleinem, se Zemanovou, s
s Jordánovou, na mnoha pohádkách. Ano, s panem režisérem Svobodou. Děkuji vám. Já bych dokonce řekl, co jsme vytvořili. Takže právě chci teďkom naznačit, já chci naznačit, že dnešní setkání bych si představovala tak, že bychom se v první řadě teďkom tak jakoby společně pobavili a vzájemně si sdělovali, co vlastně s Václavovými nás spojuje. A já jsem nejprve měla připravený tady nějaký elaborát odborný a pak jsem si řekla, že to vůbec není podstatné. Ti, co je znají, tak si to vlastně buď to vědí, nebo si to někde najdou. Takže nějaké vyjmenovávání filmu a projektu, jako to nemá smysl. Ale nicméně důležitý fakt je, že oba tyhle ty lidi jako udělali zásadní věc po revoluci ve filmové dokumentární tvorbě. Ljuba jako zásadním způsobem ovlivnila jakoby ten vývoj, takže to by bylo velmi nefér to neříct. Ano, ano, ano. No. Jo. Takže takže hlavně v tom sociálním dokumentu jakoby udělala zásadní věc. No a ale říkám, to všechno vy v podstatě vy, co jste tady víte, takže není důležité si to neustále připomínat. Já bych byla ráda, aby to bylo dneska takové přátelské, aby to bylo takové jako vroucí a abyste vzájemně vlastně si sdělovali spolu tady s našimi oslavenci. Ljuba jinak měla 19. května narozeniny, takže gratulujeme. A my si to budeme vidět za ten den, nebo za 10 dní. A my je budeme vidět za 10 dní. A my jsme stejně starý. Takže právě se to tak sešlo, já jsem si řekla, no tak je to, oba mají narozeniny a je to takové fajn a je pěkný květen, takže to všechno prostě tak jako navzájem, tak jako se sešlo. Takže jsem ráda, že jsme dneska tady a chci vás teda vybídnout, každého z vás, kdo má jaký zážitek, kdo má jakou vzpomínku, kdo má jaký prostě tady s manželi Václavovými, tak bych byla ráda, kdybyste se zapojili prostě. No. A pokud teda Ljuba a Jiří chtějí nějakým způsobem tady k tomuhle, jako k tomu André ještě něco říct, tak budu ráda. Já bych chtěla říct, že my jsme celý život žili, většina z vás to víte, úplně jinde, a sice v Praze 1 ve Vodičkové ulici, a sem jsme se museli přistěhovat, když teda jsme potřebovali bezbariérový byt. A ono se v té 70. už těžko člověk jako nějak zvyká na nový prostředí. A já jsem byla strašně ráda, že jsem tady našla prostě lidi, s kterými se dalo kamarádit a s kterými se dalo něco dělat. Jo? Takže tady děkuju Ivaně, děkuju Renátě. A myslím, že se nám tady podařily opravdu dobré věci. Přinejmenším teda to, že máme dneska v našich občanských sdružení máme starostku i senátorku v jedné osobě. A to si myslím, že to je zatraceně dobrá práce během několika let. Jo. Takže... Já ti moc děkuju za tvé povzbuzení. Ano. Ty jsi byla ta, která si nás povzbuzovala v tom, že má cenu něco dělat. Tak to moc ti děkuju. Má cenu, začalo se tím, že se nechtěla stavět nová radnice nesmyslná, která tady už mohla být rozastavěna a byla by k ničemu, protože nikdo nevěděl, k čemu vlastně jich bude dělat, jestli tam budou hospody nebo co tam bude. Takže to si myslím, že jsme začali takovým tím dobrým, správným způsobem občanského života, že by z nás takový ty tatínkové nové doby měli radost, takže tak. No a jinak jsem moc ráda, že tady vidím, přišla paní fotografka Hanka Rysová, s kterou jsme natočili krásný pořad o alejích, protože ona je milovník stromů a umí je tak fotografovat jako málo kdo na světě.
No a že přijeli tady kamarádi z Moravy, s kterými jsme taky dělali. Kteří byli v druhém díle. V těch alejích, stejně jako Hanka. A pak už jsme si nějak zůstali věrní a úžasná spolupráce byla, když Petr je nejlepší pracovník na lokace a našel mi ty nejkrásnější místa na Vysočině a natočili jsme Bermudský trojúhelník nad Vysočinou. Bermudský poetický trojúhelník nad Vysočinou, kde jsme točili teda opravdu ty nejkrásnější lidi, kteří se tam narodili během jednoho století. A ovšem televize nám to nechtěla pořád vysílat, že se jim to nehodí do programu. No a pak to odvysílali mezi námořními bitvami a Titanikem. Takže, ale měli jsme víc sledovačů, lepší sledování, než ten Titanic, protože ten šel už po desátý v tu dobu. Takže máme to takový. A tady moc vítám tady přátelé, to je bývalá paní ředitelka dětského domova, protože já jsem, jak tady řekla, ten sociální dokument dělala velmi ráda. Díky tomu, že existovala nadace a film a sociologie, tak se to dalo dělat. To tenkrát byla úžasná porevoluční věc, že se dali dohromady sociologové a filmaři. A takže ty věci jsme mohli dělat docela odborně, protože se to prostě připravilo. No a pak jsem teda dělala o těch dětských domovech a když jsem tady, tak jsem tam našla malýho Petříčka, nebo paní ředitelka mě předvedla malýho Petříčka, který strašně moc chtěl mít rodinu a našla se maminka a o Petříčka se postarala. No to je krátká, ani nevím. Já bych vám chtěla, paní Václavová, poděkovat za ty krásné pořady od těch dětek, které nemůžou říct mámo a táto, protože to vlastně nemají komu v tom dětském domově říct. A tím vaším pořadem jste vlastně spustila ne lavinu, ale větší zájem o to, aby se prostě lidi, kteří touží mít rodinu a kteří touží mít děti, aby to tak bylo. A taky ty děti, aby dostali příležitost, ať jim, kolik ti bylo, Peťo, 6, 7, 8, asi tolik, teprve šel do rodiny, ale povedlo se to. To mám hroznou radost, je víc těch dětí. No. A já tak si myslím, přece, že to je taky, že to nová doba umožnila, že tohle je možný a že se s tím opravdu hnula, když dneska vidíte, že ty kojenické ústavy v podstatě nemají práci, tak je to nejlepší, co se mohlo stát. Takže to bylo takový to první, no a pak jsme utekli do té přírody. Tak já vám za všechny kamarády. No, je škoda, že už tady takový pořady nejsou, protože nás to pak oslovilo. A dneska o to nikdo nestojí. Sociální dokument nedělá nikdo. A bohužel, a měla by ho dělat teda Česká televize a dělá ho velmi málo, že jo. Když se podíváte, tak vlastně se pořád vysílají staré programy a to ještě ty, které jsou vykoupené. Aby se mohly točit opravdu nový pořady, protože ta televize z ty peníze nemá tak veliký, jak se říká. Aby mohli dělat ty seriály a tohle, ano. Tak musí opakovat jenom vykoupený pořady, takže kdy vidíte ty Feby a takový ty, který prostě jsou zaplacený dávno a oni nemusí platit autorský honoráře, nemusí nic, takže tím se naplňuje ten čas a to se bude muset nějak, to budeme právě teď velmi naléhat na Senát, aby nám nějak s tím pomohl. A ty už si ale v současnosti, takže já si dovolím jako organizátor a takový jakoby věčný dotazovatel se vrátit vlastně úplně na začátek. A to k vašim rodinným nějakým kořenům, k nějaké té potřebě prostě dělat umění a tak dále. Takže Ljubo, proč operní zpěv? No, protože byl komunismus a mně se podařilo se dostat na konzervatoř. A vždycky jsem chtěla dělat operní režii. A proto jsem šla, protože tady moje drahé kamarádky, s kterými jsme se časem zpříznili, protože jejich nejmladší sestru, která teda už
No, já mám něco říct. Já vás to asi bude šokovat, ale já jsem tady připravila takovou trošku prezentaci. To je moje druhá třída. Tohle je moje první, ne moje, ale já jsem byla jeho první láska, jmenoval se Ruda Mráz. Tady tahle ta hojčička s tou kýčkou v hlavě, to je Ljubota. No, co má ty nohy takhle vždycky, tak to jsem já. A tohle byl milovaný pan učitel, jmenoval se Otto Hadechovský a bydlel tady ve Vršovicích pod Tratí a učil u nás v Charvátce. A na konci třetí třídy nám řekl, do konce třetí třídy nám v zásadě vysvětlil český dějiny, protože říkal, je po válce a vy musíte vědět, kde žijete a co jste. No a když jsme došli ke konci, tak řekl, no, že po válce všechno vypadalo dobře, ale pak přišli lidé se zlými úmysly a už to není takové, ale snad se to zlepší. Tak tady jí máte holčička krásnou. Ale to je dávno před školou. A já vám to ale s tím panem učitelem dopovím, protože to bylo naše dětství. A on nám řekl jenom takovouhle poznámku, jako že to není v pořádku. Holka přišla domů, maminka byla udavačka, ona jí to řekla a ta šla na policii urat pana učitele Radechovského. Říkal o tom Radechovský. A pan to si nikdy neviděl. Já nevím, kde jste k tomu přišla, paní, ale to hezký. Prosím, já musím něco říct. Ano. Ljuba má takovou vášeň, že se dost často, když musím uvařit teda, dost často probírá fotografiemi. A za mnou chodí mě ukazovat, ale nikdy takhle velkou fotografii jsem neviděl. Ljuba neunesla. Tak už to bylo vše. To mám pozdravit, já jenom domluvím pana učitele. A to bylo na konci třetí třídy a ta paní ho šla udat a policajti řekli, že to jako musí mít víc svědků. A tak ona udělala petici a chodila po rodinách, aby jí podepsali, že pana učitele mají vyhodit. Psal se rok 48, 50. V 50. roce, to byly hodně blbý roky. A tatínek mě napsal dohod, že musím okamžitě přijet do Prahy a že musíme něco udělat pro to, aby jsme nestratili pana učitele. Tak jsme se sedali dohromady asi čtyři, v podstatě jsme to nakonec udělali dva a napsali jsme si svoji petici, ty děti po třetí třídě, obešli jsme všechny rodiny, měli jsme 40 podpisů a ona měla 4. A s těma 40 podpisama jsme došli na ministerstvo školství a chtěli jsme mluvit s panem ministrem Nejedlým. A přišel nějaký pán a říkal, že pan ministr, no určitě to Nejedlý nebyl, a slíbil nám, že nám pana učitele vrátí. Už jsme ho nikdy neviděli. Tady odsud se vystěhoval, doma jsme ho nenašli. No a pak mi někdo říkal, že ho poslali do Ostravy, do dolů a že tam umřel. Ale nevím, jestli je to pravda. A po letech jsem slyšela hovory z Lán, kde prezident Havel na něj vzpomínal stejným způsobem jako já, ovšem on byl přesně o 5 let starší, takže on, pan učitel nás přišel učit, teda když tyhle ty doučil v té páté třídě, takže nevěděl, jak to s ním dopadlo hrozně, ale prostě to byla příšerná doba, v které jsme to a zaplat vám moje, dejte všichni všechno pro to, aby to nikdy už se nevrátilo. Nic jiným. Ale pozoruhodný je to, že ty jsi určitě zorganizovala tu petici, jako je organizuješ, když mě no. Já si myslím, já první, co bylo, když jsem dělala v OF, tak jsem říkala, první, co musím okamžitě udělat petiční právo do zákona, protože tam tudy se může občan říct, já chci to. Tak tam to všechno vzniklo, v těch 8 letech. Tak tady prosím, k tomu se taky vyjádřím. Ano, prosím, to je 1. máj. To je moje nejstarší kamarádka, s kterou se stále kamarádí Marta. A my jsme si sehnali kroje s Biankou
A šli jsme na 1. máj v Kroji, protože to bylo jediný den, my jsme to nebrali ideologicky, my jsme to brali, kdy se můžeme nahastrošit na ulici, protože tenkrát byla tak šedivá doba, že jo, všichni měli ty rádiovky, tepláky a co jsme to nosili, hubertáky, pokud možno zelené, protože jiné se neprodávaly. A my jsme tenkrát si takhle vyrazili ven a trhali jsme si ty kytky do vlasů a blbli jsme na ulici. No to jsme nějaká 7., 6. třída. A která seš ty? To byl maminčin kroj, to mi půjčila máma, protože máma si ho koupila, to byl nějaký trenčanský. Nebo něco, to byl opravdu krásný pravý kroj. Ljubuška, a odkud ty jsi, nebo odkud pochází vaše rodina? No, když mluvíš o kroji. Maminka se narodila v Bosně a její maminka, proto se jmenuju, jak se jmenuju, její maminka byla učitelka v Sarajevu, nebo někde u Sarajeva, a dědeček tam šel, jak se sloužilo, jako dneska se jde do nějakých zanedbanějších zemí, tak kdo, on byl úředník na dráze, a vypracoval se tam na přednostu stanice v Sarajevě, mimochodem byl u toho, když zastřelili Ferdinanda, nebo ne u toho, ale vystoupil z vlaku a potom ho zastřelili, že jo. A ten dědeček měl předky francouzský, nějakého Francouze, který tady přišel s nějakou armádou, ustřelil mu tady nohu a tak zůstal na Pardubicku a prostě ta jeho rodina tady zůstala, jmenoval se Desperát. A dobrý, příznačné. To se všichni. Ano. Desperát. A babička byla Češka někde tam od Pardubic. No a z druhé strany dědeček se narodil na Moravě, maminka byla Voclavková. A potom přišli do Prahy, bydleli na Žižkově. Dědeček udělal gymnázium a po gymnáziu, protože bylo několik dětí dalších po něm, nemohl studovat, tak si dělali tenkrát všichni. Tři z našich dědečků byli inspektoři drah. Protože si po gymplu ani jeden neměl na to, aby studoval vysokou školu, tak si udělali nějaký kurzy, asi roční nebo dvouletý to byly, a potom mohli dělat na to a šli pomalu po té dráze směrem ku Praze a prostě vždycky z vyšší funkcí, takže nakonec byl přednostou do stanice na Smíchovském nádraží, že? A pak všichni šli do Praze, šli už jako inspektoři. Teď tenkrát něco železničář znamená, to bylo nějaké jako pod penzí, takže... Lítá do vesmíru, nebo tak. No to tenkrát bylo něco úžasného ještě, že jo, protože dědeček byl ročník jak 1877, myslím. Ano, 77. No a z Jiřího strany je to samý, jenom že Jiří vám to neřekne, protože si to nepamatuje. Tak řekni o své dědečka. No, řekni o své dědečka. Můj dědeček, kterého jsem nepoznal, protože umřel v roce 29 a má krásný náhrobní kámen, kde je napsáno Petr Václav, řídící učitel v Holoubkově a na další řádce nadšený hudebník. No. Takovej, to neexistuje jinde. No, tak to byl tenhle dědeček. Můj tatínek vystudoval univerzitu filozofii a šel učit na Slovensko, do Dolného Kubína, tam vlastně nějak spolu zakládali gymnázium Pavla Orsága. Jezdoslava. A pak maminka tam nechtěla být, protože se narodil v Lese, takže se odjel. No, protože to bylo na Oravě a tam byla největší dětská úmrtnost v celé republice. Jo? Tam to bylo opravdu, pro malý dítě to nebylo se... No a takže tatínek, ačkoliv byl vlastně celý Václavové, pocházejí jako vlastně ze západních Čech, tak tatínek, nevím proč, se odstěhoval do Jilemnice v Krkonoších, nebo pod Krkonoších. Kde byl?
profesorem. Kde byl profesorem na gymnáziu až do roku, napřed musel za než byl Heidrich, tak nějaký kluci, študáci v gymnáziu něco napsali a jeleměnské gymnázium bylo zavřeno. Letínek ušel v Nové Pace a naštěstí 14 dní přes Heidrichiádu tam přišel školní inspektor, Reich inspektor, a všichni museli zdravit, že jo, všichni zdravili. A tatínek udělal tak, takže byl na hodinu propuštěn a pracoval v továrně, no pak šel znova učit do Jelenice, ale jenom do roku 1948 nabídli mu, když vstoupí do partie, že bude ředitelem, tatínek nevzal, takže byl přeložen do Dobrušky. A po roce dostal papír, že může učit kdekoliv v Československé republice, ale nesmí učit v Jilemnici. Takže jsme se konečně přestěhovali do západních Čech. No a maminka... Já říct, že tady máme kamarádku paní Zindulkovou, která jejíhož manžela nedávno odešlýho, no, tak učil tatínek. No, a s maminkou dělali divadlo. Ano, s maminkou dělali divadlo. A rychle řeknu, dědečka z druhé strany, ten se narodil v Řídelci, to je obec, je zajímavá tím, že ten dům leží pod Sopkou. Tam je Sopka, je to kresleno i v mapách. No a dědeček udělal taky, stal se z něj ten inspektor a to je všechno. A maminka se narodila v Kralupech, protože to samozřejmě on putoval taky zase jako... No, oni pořád putovali po těch stanicích, že? Až do Prahy, no maminka udělala taky filozofii a no a pak zůstal vlastně, furt byla doma. No a pak šla učit a potom, když měla děti a tatínek doma jako nepomáhal, tak, že měl svý práce dost, tak říkala, že měla málo času na vzornou přípravu, tak šla radši dělat vychovatelku do družiny a pokud si na ní zpamatujete, tak to byla úžasná paní a báječná babička. Takže no. Tak, my jsme vyrostli oba dva, opravdu jsme měli kliku. No. Tak a teď jsme na momentě, kde se vaše osudy prolnuly, kde jste se seznámili, jak jste se seznámili? No, prolnuly se tak, že jsme se setkali ve třídě na konzervatoři, kde se zakládal školní časopis. Prostě se tam setkali lidi, kteří trošku chtěli do něčeho šťourat. No, takže my jsme se tam seznámili 19. listopadu 13.15. Já se hádám, že to bylo 13.05, ale nevím. No, ale který rok. A bylo to třeba, je podstatný, že to bylo rok 50. No a... 89. 59 a od toho chvíle jsme se už v podstatě nikdy nerozešli na díl než na pár hodin. A 60 let už máme za sebou. No, fantastické, to no, si dělala. To. Ty jsi dělala 18 a měl 19. Tu krásnou historku. Jednou, když umřel tatínek a chtěli přepsat byt na babičku, tak tam přišel právník Hlavkovi nadace a říkal jí, že jako to přepíše a ona říká, ne, já to nechci a rovnou to přepište na Jiřího. On říká, no to nejde, to není váš syn, přeci zaprvé to vůbec nejde, ale kdyby to nešlo, to není váš syn, to je zeď. On říká, no a co? A on říká, no a co, kdyby se rozvedli? A ona se tak, babička najednou bylo ticho, já jsem blaskovaná takhle za tím, mě takový do L pokoje kovaná a ona říká, nerozvedli? Tak to by byla její vina. No já
jsem žil vlastně s babičkou déle než se svou maminkou. A babička, já jsem řekl jednou babičce, že až přijde do nebe, že se bude děsně nudit, protože tam kolem bude jenom pár lidí. Protože tak hodně, jako je ona, že není nikdo druhý. No. A kdo si pamatuje tady, tak víte, že to byl prostě úžasný člověk. A bylo to výborný právě na všechny ty manželský, takže když dneska vidím, jak říkají, že to není dobře, když lidi bydlejí spolu. Tady to bylo tak, vy jste taky bydleli, že u rodičů. A bylo to tím, když ten byt byl tak situovaný, že se to dalo rozdělit a že se člověk jenom potkával tam jako na těch dalších místnostech, že jo, a tak, tak se to, a pro děti to bylo úžasné. A i další děti v téhle široké naší rodině všichni měli. A tady Alenčin syn ten říkal mýmu tatínkovi dědeček jít podle babičky. Moje babička byla Ida, taky říkal dědeček jít. Všichni měli rádi. Takže už prosím vás, budeme mluvit o něčem jiným než o nás, radši o tom, že třeba zítra budeme mít volno. Jo, tak tohle je prosím vás, to byl můj start, nebo náš start, do života porevolučního, protože já jsem chtěla se vrátit do televize, já jsem prosím to nikdy nevyštudovala, tu režii. Já jsem opravdu, jak se tomu říká, samouk. A já jsem se učila, jsem si půjčovala tady od Martičky, jsem si půjčovala skripta na pedagogický fakulty, z pedagogické fakulty. Od syna jsem si počovala ty věci z FAMU, ale mně se tam prostě strašně nelíbilo, když měla jsem udělané zkoušky když k Šormovi. No a když ho vyhodili, tak jsem nechodila už dál. No. Takže jsem to nikdy nevystudovala, no a chtěla jsem teda do té tele, takže jsem byla asistent režie. A těsně před 68. jsem napsala, spolu napsala scénář o Jaroslavu Ješkovi a říkala jsem si, že bych se tímhle mohla živit po revoluci, protože těch 20 let jsem tam nevlezla do té televize. A když jsem šla tam, tak mě tam ten Kanturek vyhodil, že nemám žádný papíry na to, tak jsem šla do Respektu. Tam jsem založila klub Respektu, debatní, a když jsem vysvětlila Jiřímu, že kdyby se to dalo, ne, že jak to bude vypadat, ty kluby, politický klub, tak Jiří za dva dny přišel a říkal, jmenujem se Allegro, postavil jsem ti firmu, budeš si to točit a televizi to prodáš. Od 95. jste dělali ty audiovizuální věci, co jste... 91. jsem 91. odešel na obecní úřad a založil, udělal jsem si IČO na výrobu audiovizuálních pořadů s názvem Allegro. Šel jsem, domluvili jsme si termín v divadle, pronajal jsem dvě kamery. To týdne jsme to sestřihali, tohle už jsme měli lepší zařízení z Londra, když tohle ten von stříhal, to už je nějaký desátý pořád. No a prostě jsme to stříhali, já jsem si to sestřihala, bylo to na nezávislý záznam, sestříhala jsem si to na jeden pořád, odnesla jsem to do televize, Maté to tam pustil a pravil, to se změnou večer odvysílá. A tím jsem se tam chytla, udělali jsme těch pořadů asi 20, než mě Respekt podrazil a domluvil domů, teda Vladimír Mlynář, abych to řekla přesně, tak se domluvil s televizí, no a udělali 3 pořady a na ten třetí už jim nepřišel nikdo, my jsme měli vždycky nabitý divadlo, jo? No a tím ten pořad skončil. No a naštěstí už byla ta nadace Film a sociologie, tam jsme začali dělat pro ně debaty, a postupovalo to dál, no a pak jsem si začala točit už filmy, sehnala jsem si granty a pak jsme se teda potkali po letech spolu a
a mohli jsme točit ty přírody naše. No tak. A to, že vlastně ve vaší rodině rezonovaly tady tyhle ty sociální témata, tak vlastně ono se to jakoby potom dostalo do krve i režisérovi juniorovi, který vlastně natočil taky filmy na takové podobné téma. Nejenom, určitě, ale... Veronika pracuje v Člověku v tísni, její manžel taky, to jsou lidi, kteří prostě tyhle ty věci dělají. A Taťána je teda prostě tak nesmírně sociálně cítící kantor, že si myslím, že no prostě každý má z toho něco, co by to měli rádi tak dělat. O svých dětech mluví teďko. Já bych to řekl tak, že v naší rodině všichni lidi chtěli vydělat strašně moc peněz. Ne, moje maminka měla salon modní a když ji ho brali, tak všechny ty ženské, ty majitelky vedlejší, co tam byly, ty vodičkový, to bylo, já nevím, kolik salonů, že jo, vedle sebe, tak v podstatě to šli do kriminálu, že jim tam odnosili nějaký falešné látky, řekli, že na to nemají body, že na to nemají, jo, fízlové to tam naskládali a ty ženský zavřeli. A u naší mámy se to nestalo, protože ona opravdu byla tak sociálně cítící, že i ty holky, které byly komunistky, ty švadleny, bylo jich 20 celkem, tam, tak ty se za ní postavili a řekli, že chtějí, aby zůstala v té odjevní tvorbě, když se to znárodní, a že jim bude povede dál, protože jim dává 13. plat, dá měsíce dovolený, s tím, že se pak domluvili, že byla delší pracovní doma na podzim nebo na jaře, když se šily nějaké ty modní věci toho roku, že jo. Ale ta máma prostě byla nesmírně, já si pamatuju, že zaměstnávala dvě ženy neslyšící a to jsme všecko brali, že já jsem se naučila, jak oni se spolu domlouvají a tak. Prostě to není vůbec žádná naše zásluha, to všechno bylo v těch předcích. Opravdu. A myslím, že ty naše děti jsou všechny taky slušný a že snad budou i ty další. Tak tady je Ljuba mladá. To jsem měla dvojčata akorát se mnou. Prosím tě, ještě se zeptám, takže ty jsi vlastně s tou hudbou jakoby skončila hned po konzervatoři, nebo jsi ještě, a i jsi nějak dělal nějakém angažmá? Ne, já jsem měla angažmá v Košicích a to se mi nechtělo. Ne, já jsem chvilku, párkrát jsem šla, pracovala v Karlíně, ale já jsem na to neměla. Já jsem neměla na ten společný život, prostě já jsem se na to nehodila. Já jsem cítila, že tam nejsem šťastná, divadlo miluju do dneška, ale to prostě nebylo pro mě prostředí. No a vy jste vlastně celý život bydleli, teda se říkala, na Praze 1. Jako vlastně společně jste tam začali, jo? Nebo už vaši rodiče tam žili nějak? No, páma tam měla ten salon a díky tomu ono to potom komunisti rozdělili na rozdělený byt. Ale naštěstí maminka si měla kamarádku, která potřebovala do Prahy, přijela i s dětma a my jsme je tam usadili a oni je nevyhodili. Takže jsme tam měli prostě lidi, s kterými jsme se měli rádi. Ten syn její, který tady studoval na přírodovědecké fakultě, byl úžasný kluk, ale občas nám skákali, já nevím, žáby pod pijánem a tak, protože pěstoval zvířátka, byl to strašně hezký. No, takže vlastně jste tam žili celý život, vlastně do 70, jsi říkal. No a pak jste se teda, tohle to už jsou obrázky z nějakých projektů, tohle to je 12. rok Božena Němcová. Jo, to je z Boženy Němcový, ale... to je pan ředitel Horký. Momentálně teda, jak jsou ty maléry teď s těma ředitelama těch galerií a muzeí, tak tenhle ten vyletěl teď, teda odešel z Muzea Boženy Němcové, ačkoliv příští rok je 200 let od narození. Tam nebudou dělat vůbec žádnou novou expozici, nic, protože město na to peníze nedá.
a stát to nepodpořil, Staněk řekl, že teda jim nedají ani korunu na nějakou Němcovou, myslím, že, ne, že si třeba pletl s Mirkou Němcovou, já nevím. Myslím, že se nezorientoval v tu chvíli, když to za... A teďkom se přesuneme tady Jirkovi a já bych vás chtěla poprosit, abyste zazpomínal na spolupráci s nějakýma lidma kolem té hraní tvorby. Vy jste vlastně, co by dramaturg a hudební skladatel, fungoval řady pohádek, hraních filmů a tak dále. Takže já jsem si dovolila, Josefku, najdeš to? Já jsem si dovolila... Tak se musím podívat. Něco vám tady připomenout. No to je krásná. No vy jste tam tak úžasně oba, no to je nádhera. Ale to je něco jiného, co hledáme teďko. Jo, Zdívku, najdeš? To je zajímavé. Španělá Praze. No to bylo s Daníkem. Maciuchová a režíroval to? Daněk. Olda Daněk. Ano, on to i napsal, i to režíroval. Já si myslím, že Daněk byl jako televizní divadelní autor neuvěřitelně dobrý. Excelent. A že třeba na to ještě jednou přijdou z divadla znova, že ty jeho věci měly opravdu veliký smysl. On byl velice takový něžnej člověk a Já jsem ho dokonce někdy občas vezl do televize, oni ho volali nohy. I můj pozdější problém, že jo. A byl něžnej a chytrej a prostě ty... A uměl vybírat herce. No a jako ty... Když člověk čet ten scénář, tak věděl, že se nebude škrtat. Velmi často, jsem před scénář a prostě za chvilku jsem už to listoval, že jo. Věděl jsem, že se třeba něco vyškrtá a tak. No. A tak dělal jsem s panem režisérem teda, nebo taky spisovatelem, Oldřichem Daňkem. Pak jsem dělal s Jaroslavem. Nejčastěji s Dudkem. Cože? Nejčastěji s Dudkem. S Dudkem byla to... Tohle zrovna... A to nevím, co je. Co je to? Je to šplhající profesor. Cože? Šplhající profesor. Ne, tak to jsem nedělal. Jak to, že jsem to našla pod vaším jménem? To tam někdo udělal. No tak má v tom osadu. Ne, to já mám tady v hlavě, s kým jsem dělal. Třeba ti za to, a kdo to režíroval? No taky Dudek, no. Pozor, pan režisér Dudek byl vlastní člověk. Já jsem nebyl jeho dvorní hudebník. No ale vypadá to tak, protože to už u mnoha věcí jste. Byl jsem u mnoha věcí, já to už udělal taky moc věcí, ale vím, že dělal muziku Láďa Štajzl z neznámých důvodů. Já jsem to trošku, jako mě to zajímalo, proč, ale prej hráli spolu u Ivana Klímek a chodili hrát karty, já nevím. Chodili hrát Mariáš, no. A když prohrál, tak... Nevím. Je to vaše hudba, nebo ne? Ale je to pravda, to nevím. Jirko, je to vaše hudba, nebo ne? Ne, to nebyla vaše hudba. Ne, to nebyla má hudba. A to nebyl ani Štajdl. Jo,
jako to bylo, to jsou moment. Bylo tři typové. To je vaše. No. Je tam moře? Je to modrý, jo? Bratři Kypové, to bylo dílo režiséra Pavla Krause. Ano. Pavel Kraus byl taky člověk, měl jsem tam trošku problém, protože on taky pracoval předtím u policie a tak jsme nevěděli, jestli ještě někde není zaháčkovaný. A... No byl Bondo, byl nadšenej, nadšenej komunista, poválečnej, ale jako režisér byl velmi dobrý a solidní člověk. No, on měl rád legraci, takže se do dneška hraje, vysílá film s, no, hra, kde je hlavní v roli paní Janžirová, jezdí na koleč, jako čarodějnice na kolečkových bruslích. A furt se to hraje a je to příšerná pohádka, furt je to, lidi to vyžadují. Ale zase ten Pavel aspoň to nenapsal, ten Pavel byl prostě autor, že jo. Kdo dovedl opravdu, když dostal scénář, dostal ho, udělal tu hru, tak to byl Jaroslav Dudek, jo. A já jsem s ním dělal prostě rád, ale bohužel ne všechno, jo. Na, třeba na Jakuba Skláře dělal moravský skladatel Pololáník a já nevím, ale to asi bylo dobře, no. To šlo tam tak kýlema doleva, no. Ale Dudek prostě udělal jednu věc, na kterou já jsem strašně pyšnej. Je to dokonce na internetu, takže lze se na to podívat. A jmenuje se to Viktor Veliký. Jsou to dva díly a je to o Viktoru Hugovi, kde hraje neuvěřitelně Kopecký Viktora Huga. A je to, jsou tam prostě všichni, je tam tolik dobrých herců a je to tak dobře udělané. A já ještě řeknu to, že třeba Dudek nechtěl moc hudby. To nebyl člověk, který by jako potřeboval tu hudbu jako nějak něčím tím povýšit nebo tak. Vím, že mě jednou zavolal, abych přišel do střižny, že mě něco zahraje, že si myslí, že tam hudba nebude. A já jsem říkal, dobře, tak já přijdu. A ukázal mě věc fantastickou, to napsal Ude. Bylo to prostě tam... To jsou furt ty Kypové. Hodina obrany. A hrál v hlavní roli školitel CO Sovák. A ten personál, ke kterému mluvil, to byl personál výzkumného ústavu, kde všichni byli v bílých kabátech. Byli to výborní herci a jako herci, který teda... To, co se potom dělo, jsem si říkal, teda co nevím, jestli bych vůbec dokázal. On vytvořil z těch herců takovou jako pyramidu. Když bude atomový útok, jak se mají krejt. No a takže jsem se na to díval, děsně jsem se bavil a došlo na to, že jsem potom hrál na závěrečný titulky. Ale mě to těšilo, no. No, nedělal si ani jeden. Dudek si nikdy nedovolil mu nabídnout nějakého, ty špatný, ty vysloveně pro komunistický seriály. Ani na jednom jízi. On to třeba Dudek to režíroval, ženu za pultem, já bych se na tu paní nemohl dívat teda. Mít to doma na VHS a co mám hrát? Ne. Ale on ti taky nenabít vůbec. On mě to nikdy nenabít. Stejně jako ti, když přešel Viktor Veliký, na Novou, tak ti nikdy nenabít hospodu. Kdo? Hospodu. Došel do Novy a tím to vlastně skončí. Naše jakési
přátelství skončilo. No, ale byl to pan režisér tedy. A ještě, jestli mám vzpomenout na někoho rychle, tak... Hele, už se tam k tomu dostaneme. Ještě zaspomíte. Tady už je to bába, co to režisér. Jo, vy jste tady řekla jméno Jordánová, no dělal jsem s ní nějakou pohádku. Hodně pohádek. No, není tolik. Není to. My se jsme Zemanovou, se Zelenkou, s Olmerem. Se Zelenkou jednu pohádku, poslední slovo se to jmenovalo. A to nemohl dělat pan režisér Dudek, protože snačil do nemocnice nebo něco takového a prostě asi řekl panu Zelenkovi, že to mám dělat já, nevím. Jinak ne. Ale s Zelenkou jsem nedělal. A kdo vám byl teda tak jakoby blízký, teda kromě toho Dudka? Ježišmarja. Já nevím. S paní režisérkou Jordánovou jsem, to byl takový chladný vztah a teď v poslední době, když jsem... Ale Jiří, je to stará dáma. Je to stará dáma, no, tak ano. A má takový strašně lidsky krásný levicový názor. Jo. A je to její záležitost. Ne, tak nic. Nebudeme se, my ano, se nestýkáme ne. Kvůli tomu, že je zbytečný se nastavit. A já jsem potom jako... Ale je to dáma teda nesmírně vzdělaná a krásná. A já jsem potom rád dělal muziku k týhle paní režisérce svojí vidět. Tak právě. Jo, ale... Od určitého období to vlastně byl tandem. Vy jste byl tandem přátelský, manželský, Jiří, ano, ale... A to vzniklo tím, tady... že když jsem měla ustříhat první dokument, takže jsem měla pocit, že se to nedá, že jsem natočila blbost a že se to nedá nastříhat. No a Jiří se na to sestříhala a odtud mě to naučil. Já to musím říct takhle. Já jsem vystudoval klavír a protože jsem nebyl ten dříč, který by seděl zatím tolik hodin, tak nedošlo k tomu, že jsem se, nestal klavírní virtuos. Nikdy jsem nehrál na pražském jaru a napřed jsem se stal vlastně korepetitorem tanečníků. Já jsem korepetoval první musical, který přišel do Prahy. Byl to italský musical, jmenoval se Rinaldo Dragonera a bylo to v roce 1962. A prostě ty korepetitoři z Karlínského divadla byli zvyklí hrát No a paní choreografka, na kterou strašně moc vzpomínám, a už není naživu. A nikdy jsem se s ní vlastně nesešel po té práci, je mě to líto. Ne, tak prostě potřebovala vyměnit ty korepetitory, takže náhodou jsem zase byl v nějakém kontaktu s Milivojem Uzelacem, který dělal dirigent filmových muzik. A ten mě tam dohodil, no a já jsem teda došel až premiéře tohohle toho a odešel jsem na vojnu, naštěstí do Auschwitzu, jako korepetitor tanečníků, no a když jsem hrál asi 3 měsíce tjá, každý den tjá, da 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 a každý den, tak jsem přijal vojenské místo, že jsem jezdil na takzvané kulturní úderky a protože nás vedla operní pěvkyně a my jsme jezdili i veřejnou dopravou a ona neuměla spočíst lístky, protože my jsme byli vojáci a ona byl civilní zaměstnanec, takže s penězma nemohl manipulovat vojín základní služby. A má to nikdy nedovedla spočíst, tak jsem jí to tam jako říkal, ty lístky jako za ní kupoval a ona to sdělila vedení a šup a vytáhli mě z toho baletu, mě vytáhli do kanceláře, no a stal jsem se hrajícím produkčním, pak jsme měli autobus, ale byl v té partě Petr Pelcer, na kterého
Moc rádi. Velmi rád vzpomínám, za kým jsme měli mezi se spolu a s Borisem Reznerem jsme dělali Bebiole. A na to vzpomínám strašně rád. A to můžete vidět v televizi, to mají, myslím, že je to i v archivu a jmenovalo se no, to... No, oni to... Ne, no, ne. Je to... A jmenovalo se, vyzbírala jsem rozmarín, byly to strašně krásné francouzské. Prosím, kdyby náhodou jste někdy viděli, kdyby náhodou se, ale je to zase otázka finanční, protože v tom hraje roli nějak Dilia, Viola... Ale občas se to dává, tak. Občas se dávalo se to jednou, Lubo. No, já to vím podle toho, že... Chtělo by to opravdové dramaturgy do televize. No, jistě. No, takže na té vojně jsem teda korepetoval a při korepetice, to je zásadní moment, já zase nechci mluvit moc o sobě, ale musím to vysvětlit. Kdo korepetuje u tanečníků, tak musí hrát takzvaně z koule. Jo, prostě ten balet začíná ráno třeba v 9 hodin a přijde choreograf, plásne rukou a řekne na tři a v tu ráno musím hrát valčí. Jo, ano, a takže, nebo na dvě a tak, no tak a to jsem si vymýšlel, jo. A pak jsem si vymýšlel, že jsem hrál v kinu Ponrepo k němým biografům. To bylo strašně krásné dobrodružství. Dvě představení za den, úterý a pátek, a když jsem dostal honorář jako posluchač pátého ročníku nebo nult, nebo už co bylo potom, tak jsem měl větší plat než můj otec jako profesor. Na střední škole. No, ale taky jsem se tam naučil, vzpomínám na to, mušketýři, první mušketýři jako Němota, nádherný film. A, no a přes tohleto improvizování najednou přišla situace, že mě Luba volala, že nepřišel pan Simon na živý vysílání a že se za půl hodiny vysílá. Já byl na Pohořelci taxíkem. No, přišel jsem tam pomalu. No, dobře. Přišel jsem, zahrál jsem, to si jmenuji tu pohádku, ta tam není. Jmenovalo se to... O králi Vařečkovi. O králi Vařečkovi. A byla to loutkárna a řekli mu... Mě řekl pan Vidlař, na to taky vzpomínám, ten mě na každýho ježí. Teď už posílá textovku jenom. Ale byl to bezvadný herec, Loutko herec teda, tak já jsem mu říkal, prosím vás, o čem to je, co mám hrát? On říkal, hele, pozor, tamhle, až se rozsvítí červená, tak hrajte, a až hasne, tak skončete. No, tak jsem hrál, ale paní režisérce se to líbilo a řekla, že za 14 dní dělá další pořad. No a tak jsem se nějak plížil do České televize, nenápadně kolegům budoucím potom to vadilo. No a, nebo někteří na mě pohlíželi. No, že jeden na tebe zavolal, že tam je nějaký voják a šahá na pásky. No jo, ano, zavolal na produkci. A je tam voják. Že mě mají vykázat, že nemůžu jako používat nějakou hudbu z jejich pásků. No, byl to mimochodem Stravinský pták Ohnivák a pták Petruška a pták Ohnivák. A tím jsem zvítězil v televizi, protože já jsem tu hudbu perfektně znal. Já jsem chodil jako výpomoc do Orchestru Národního divadla a tam jsem hrál v tomto dvoubaletí na čelestu. To je takový to cinká. No a tak jsem to perfektně znal a hned jsem to použil do té první pohádky, ono to bylo o nějaká ruská pohádka. Už nemám mluvit, viď? Nevím. Mám pocit, že jsou tady, že strašně žvaníme, takže no především já. Tak. A tím jsem se zapsal do televize, byl jsem 3 roky na volný noze, dokonce už s dětma. Mě nevzali.
No pak přišli Rusové a pak mě vzali. Protože se zželelo, že oba dva, že byl máme tři ředitel, děti a oba byl, dva jsme byli, byl přišel nový ředitel samozřejmě, ještě před Zelenkou. No a pak já si myslím, že bys mohl jenom ukázat takovou tu svoji hezkou hru, proč jsi nemusel chodit na školu. Jo, to je fakt, a já jsem teď ostříhaný. Já jako nestraník jsem napřed mě nabídli Huml. Já jsem řekl, že ne. Říkal jsem taky, že to je daleko. Oni jezdili do Střešovic. A pak mě řekli, že jako nestraník musím chodit na školení. Školení vedla soudružka Pospíšilová. To byla ta, co bakaláři vždycky uváděla bakaláře, tam byla roztomilá. No, ona byla roztomilá i na tom školení a já jsem, ona jako řekla, že třeba jako od něco, a to už si nepamatuju, o té naftě nebo petrole, nebo Trangastu, který teď tak říkal, jak jsme svobodní, jak se tady jako kecá o tom, že nejsme, a podívejte se, tady my máme ten klíč od toho. Jo, klíč, ano, klíč. Tady v Trangasu máme klíč a my rozhodujeme o tý matky. No a já jsem tak seděl. A takhle, já jsem měl dlouhý vlasy. A takhle jsem zůstal sedět. A furt si takhle dělal, teď je mě dlouhý a takhle měl dva rohy, že jo? Tak asi po třech školeních. Říkala, že nemusí chodit na školení. Jsem se dozvěděl, že už tam nemusím chodit. To se chodilo na Staroměstském náměstí, byl nějaký městský výbor proti Orlovi. Městský výbor KSČ. Ale fakt ten ten, že tam to bylo blízko do hospody u Golema. No. A tam měli dobrý víno, tam jsme vždycky chodili po tom školení. No a já pak, bohužel už jsem o to přišel. No. Tak a... Hele, jako my si, maminka moje vždycky říká, pamatuj si ze života jenom to veselý a pěkný, a vydrželo jí to do 101 let ten život, jo. Vždycky říkala, přeprožila dvě války a vždycky říkala, musíš si pamatovat jenom to pozitivní, no, co tě udrží při životě. Jednu věc, když už jsem byl zaměstnaný, tak po příchodu vojsk jsem se dozvěděl, jsem dělal s nějakým panem režisérem Hnilicou a dělal jsem s ním, najali mě jako na pořad, byly to Niťáky, nebo Niťák, no, Niťáky nějaký, nějaký naší přední výtvarnice, a on to chtěl dělat na Mozartovi kvarteto, nějaký kvartet Mozartu nebo Beethoven, já už nevím. A já jsem na tom měl pracovat, já jsem nevěděl jak, protože ten Mozart už to dávno napsal, že jo. A bylo to v takové fázi jako začátku a najednou jsem se dozvěděl, že se v televizi, že se má jaksi obsadit štát na výrobu pořadu, který se jmenoval Akce Pchery. Pchery je vesnička někde u Kladna. Dokonce tento film se vysílal už tady po revoluci a bylo zdokumentováno, jak sovětští vojáci sbírají brambory a jak jsou na půdě s místními zemědělskými pracovnicemi a jak se tam úžasně druží. No a takže já když jsem se dozvěděl, že teda tohle bych měl dělat, a najednou nebyli režiséři, jistou Hanku Horákovou snad propustili, no. Tomáše Klenota. Kdo to odmítnul, tak šel. A já jsem teda, není to čestný, ale já jsem zavolal toho režiséra, který to měl dělat, a pak to snad skutečně dělal. A já jsem nezavolal jeho, já jsem zavolal produkční a řekl jsem jí, prosím tě, ten režisér, to musí být totální blbec. On furt chce něco vědět o Mozartovi, jo, to, co jako máme spolu dělat. A vyřiď mu, prosím tě, že
takhle, že to nejde, že s takovým blbem nebudu pracovat. A hned obratem přišel telegram. Neobsazujte na akci Pchary Václava. Už ním nikdy nebudu dělat. Ale ono se dalo, když lidi byli šikovní a vtipní, tak se dalo přežít ledaco. Tak a do vesela, do vesela. Já jsem to vyřešil tak, že jsem dělal, já nevím, v dětském vysílání, v zábavě, ve sportu s Pavlem Pospíšilem, krásný dokumenty. No a já jsem opravdu neměl zapotřebí něco, nějak se něco podepsat nebo tak, jo. Nabízeli mě film o Fabnírovi, to byl takový komunistický tamhle z Libně, dělal nějak z chleba, nějaký sochy a byl národní umělec potom. Hlavně jim namaloval botonu do SK, a to bylo já jsem se tomu vyhnul, já jsem prostě řekl, že nemám čas. Oni mě furt nabízeli projekce, já jsem vždycky říkal, tady já mám míchačky, a byla to pravda. Já jsem prostě dělal od rána do večera ty dobrý pořady a trošku jsem byl na nervy. A když přišlo léto, tak jsem šel k lékařce a ona mě dala diagnozu nebejt v práci, nebejt doma. No a tak jsem byl na slapech a tam jsem zažil takový krásný zážitek, že jsem se léčil, takže jsem seděl u ohýnku. A furt jsem seděl u ohýnku a měl jsem tam občas i rum, že jo, to přiznám. A pak jsem najednou zjistil, že na mě se někdo dívá. Tak jsem se otočil a tam stály dvě děti, takhle velký asi. A obě byly, ona byla nahá, ne. Ne, oni chodili vždycky bez triček. A byl to kluk a holka, kluk a holka, ale oni byli tadyhle vyvinutí, jo. Fakt je ten, že pak jsme jednou viděli jejich rodiče, byl to řezník z psáru. Se svou ženou, ta byla taky z psáru. Ne, a to byla hezka. A prostě tyhle děti tam stály, no, a oni nemluvili. Nikdy. Hele, a oni nás měli strašně rádi. Oni přišli i ráno do stanu. No, kdykoliv jsem se ráno zbudila, to jsme měli stan, tady takové děti ložnice, my tady. Dvě ložnice a pauza. A oni stáli v té pauze. A já, jakmile jsem ráno vstala, tak už tam stáli. Nikdy nic neřekli, jenom na nás krásně koukali. No a ten tatínek taky nemluvil, vždycky no se k nám postavili. Prostě to, já jsem to po 14 dnech nebo po třech nedělích musel k paní doktorce a ona říká, tak jak se máte? Jo. A pak říká, no a co mě povíte? Já jsem řekl, no paní doktorko, víte, já tam mám, jako vedle mě jsou, jak se tomu říká, ufoni. A ona najednou říká, a nepovídejte, tak mi povídejte. A já jsem jí teď už popsal, jak byli nahý a měli ty prsa a nemluvili. A ona říká, no jo. Tak počkejte, přijďte za tři neděle na kontrolu. Napsala mě to zase a já šupajdil na slapy a pohýnku. A byl to krásný. A vyletěli ten rok. Američani na měsíc 69. A pak jsme jednou jeli tamhle ke Svobodům do Herlíkovic. Jo, já jedu a najednou proti mě ufoni. No Táňa tenkrát začala volat. Já jsem se málem vyboural. A kde se potkal? V lese, když tam takhle do kopce se jelo k vám v lese, no, nevím, a tam najednou prostě na té cestě seděli tyhle ty dva ufoni. No a potom Kuba spolknul. Tak a už vám nic neřeknu. Už vám nic neřeknu. Ne. Takže jsme, teď dáme zase slovo jako dalším, abyste si chvíli odpočinuli. No, takže já jsem moc ráda, že přijeli teda z Valmezu tady. Z Valmezu. Valmezu, to je velké. Aha.
Aha, ale je menší než Valašské. Valmez je dál. Je velké a potom je Valašské. Ano, a my jsme u Brna. A velké je menší než pod dálničním mostem. To je ale zajímavé, že velké je menší. Vidíte, no. Snad mě omluví to, že jsem do Valmezu jezdila jako přednášet. Ale máme k Valmezu velice vřelý vztah. Tam jsou ty festivaly takového přednesu, takže já jsem byla v tom, že je jenom jedno. No, takže z Moravy, abych si pomohla, z Moravy přijeli tady přátelé, který vlastně s Václavovými spolupracovali na několika projektech, tak proto teďkom a jsem velmi šťastná, že teda přijeli. Měl to být teda dárek pro Jiřího a pro Ljubu. A teď bych vás hrozně ráda poprosila, kdybyste se teda vy k té spolupráce nějak vyjádřili, kdy začala, z jakého popudu, proč, jak probíhalo. Tak buď vy, Petře, nebo Marketkovi začněte. Tak my jsme se vlastně poprvé potkali u toho projektu Aleje. A tím vlastně začalo tady tohleto jako krásný přátelství doprovázený takovýmhle krásným vyprávěním, že jo, o každý. A nás ty Aleje jako hodně ovlivnili i v tom, že vlastně my jsme se při tom dokumentu vzali a tak dál. Prostě měli jsme odsaď svatební oznámení, takže skutečně se nám to tak jako vrylo pod kůži. A když potom se vysílal ten dokument, tak... To bylo před 10 lety, 2009. Ano, tak naše kamarádka nám poslala zprávu, že nám děkuje za krásnou filmovou báseň. Tak to nepatřilo nám, to samozřejmě patřilo víc vám. A já jsem takrát pochopila, jako, jak se dá bojovat poezí. A to se mi vlastně na vás líbilo vždycky, protože vždycky, když si vzpomenu na Ljubu a na Jiřího, tak ono to tady zaznělo, že jo, tisíckrát, že jsou to prostě ohromní bojovníci. A že ale takový něžní a takový velice jako vlídní. A je to vlastně vidět třeba i na tom posledním dokumentu, který tady potom bude ukázaný na těch zahradách, že vlastně zahrady jsou takový téma, kterým by se dalo hladit po srsti. Ale to prostě neumíte, takže tam ukazujete a ukazujete tam holokaust, ukazujete tam hrůzy, ale vždycky to nějak krásně končí. A vždycky to, nám to ukazuje to, jakým způsobem bychom se my měli chovat. A to nás tak jako ohromně posunulo a jsem za to děsně vděčná. No, já jsem zase vděčná, že jste přinesli mi to mladé myšlení, je to nadšení ke své krajině. To je pro mě taky hrozně důležitý vždycky, když můžu dělat s někým, kdo je usazený do toho svého prostředí a miluje ho. Jo, to se mně podařilo teda, když jsem natočila školu, jak měnit školu, jezdili jsme rok přes rok, jsme jezdili do jedné školy na Šumavě a tam prostě jsem potkala taky takhle nadšenýho člověka, který, já jsem šla točit školu a ona říká, ne, napřed musíte poznat tuhle krajinu, já vás musím provodit tou krajinou, musíte pochopit, proč já chci ty děti učit tak, aby ji neopustili. Aby se prostě o ten domov starali, protože to je tam pohraničí, že jo, kde zůstal jeden obyvatel, ty ostatní byli odsunutý, jedna stará paní tam přežila, jinak tam prostě všichni byli pryč a všichni tam přišli, ta náplava, že oni o sobě říkali. Navíc to byli tedy hraničáři, že jo, a to. Takže no. On se tak strašně snažil a to vy máte v sobě taky. A s takovými lidmi se úplně jinak pracuje, protože víte, že ten kámen, já nikdy nezapomněl, jak jsme hledali koniklece. To prozoval neuvěřitelně, když jsme našli nádherný kytky a teď jsme věděli, že je to 20 km a že když tam nedojedeme včas, tak to už nenatočíme, protože bude tma. A to jsme zblbli i kameramana tak, že prostě on snad si svítil očima do toho a ten záběr tam byl. Já tady k tomuhle řeknu, protože já jsem vždycky ze začátku, když jsme se potkali na těch alejích, tak byly 2007. Ano, 2007. 2006 vlastně, co začal ten námět. 2007 byly aleje a 2009 byly další aleje.
Ty první byly aleje jako součást krajiny. A pak bylo v rámci Polabí. Ano, Polabí u Kolendrovy jsme dělali, ano. Tak tam byla krajina a aleje. A my jsme původně totiž se tam dostali tak nějak zase úplnou náhodou. Jo. V té době my jsme šli po 6 letech ze západních Čech zpátky na Vysočinu. Naštěstí. A byli jsme přizvaní původně jako technický dozor nad tím, co se má říkat v tom dokumentu. A přijeli jsme a poprvé jsme se nějak jako potkali s Lubou a díky mé krásné ženě, tak Luba okamžitě řekla, no jestli umíte trochu mluvit, tak vy půjdete do obrazu. A já jsem tam v podstatě stál a tenkrát ještě o těch, já nevím, 12 let mladší, kdy člověk se snaží všechno jako strašně rychle, aby to šlo a musí to být přesně a nesmí jako se udělat chyba. A strašně si pamatuju z toho natáčení, jak jsem Lubu pořád opravoval, kdy jsme točili kaštanovou alej. Že to není kaštan, protože my oba dva jsme architekti a krajinářský architekti, že to je jirovec. A že když kaštan, tak alespoň končský, aby... Ano, aby to říkáme koňské kaštany. Koňské kaštany. A pak jako vyhýbám tomu slovu jirovec, protože přece tomu nikdo nerozumí. Já jsem říkal, to nejde, to proto by divák netušil, že no to je kaštan. A po tady tomhle filmu v podstatě jsem si vzal takovou úlohu na starosti. Mě strašně bavilo, když přijel filmový štáb na Vysočinu, nebo na Moravu obecně, a Pepanek Vasil, který točil vždycky, byl nadšený z těch lokací, který neznal. Protože tady Česká televize má takovou oblibu v tom, že když se něco točí, tak jsou to tak maximálně střední Čechy většinou v rámci těch dokumentů a v rámci toho budžetu. To už je moc. Oni ne... a... Promiň, Česká televize by nejradši točila třeba zahrady v zahradním městě, a nebo prostě tak, aby se polední pauze mohlo dojet na žrádlo do místní restaurace a oni mají, ty zaměstnanci mají nějaký papírky, že to mají o 5 korun levnější. Tak všechno by se mělo točit v Praze. Tak, promiň. A mě strašně bavilo právě jako hledat to nejhezčí, jako čím se pochlubíme. No? Jako, já jsem sice... Tento týden jsem po čtvrtý v Praze od pondělí, ale vždycky mě to bavilo jako hledat něco to nej. A strašně se mě líbilo, když Pepa Nekvasil prostě točil a pořád dokola tady a tady si to přetáhl a tak. A potom zavelel po čtvrt hodině, vytěženo, jedem dál. A my jsme mohli sednout a já už jsem věděl, kam jedem a kdy tam budeme muset být právě kvůli tomu světlu. A co bylo krásné, tak na některých těch projektech se mě splnil sen, protože já strašně rád, když jsem mohl, tak lítám. A to nestihnu nějaký pilotní zkoušky, takový, to je strašně moc práce. Ale podařilo se nám, že jsem si prosadil u některých těch dokumentů letecký obhlídky. To pana tě Luba povolila, že? Ano. No, protože máme pana Pitmause. Ano, protože máme jednoho staršího pána, leteckého instruktora, který létal ještě na Čmelákovi v Třebíči kdysi dávno. A má malinký letadýlko. A on měl strašnou radost, když mohl udělat něco proti předpisům. Takže byl schopný s Pepou Nekvasilem natočit vodu ve výšce, kde se už nesmí. A ke všemu to bylo ještě v letecké oblasti náměště nad Oslavou, nad Přehradou, kde je vojenské letiště, takže on se musel ohlásit, pak se slítl dolů a podobně. A vlastně to byl takový splněný sen pro nás s Marketou, to byla vždycky strašná úleva od té práce, kterou děláme, a inspirace z toho všeho. Jo, ale taky ohromná odpovědnost a taky nás to jako není to jednoduchá práce, ale vždycky byla krásná. No. A
byli jsme rádi, že nás jsme krásný lidi. Že nás Luba právě seznámila s Hankou Rysovou. Od té doby několikrát jsme se mohli potkat a bylo to vždycky úžasný. V poslední době se vlastně díky tady té propojené komunitě podařilo zachránit zahradu jednu tady pražskou. No, já mám jenom strach, jestli na tu zahradu teda dojde vůbec. No, no, od Vytrhlo, ano, to jsme zachránili. Co jste zahránili? Zachránili jsme zahradu paní Vytrhlový pod Petřínem, to už Praha 1, už je to teda zlikvidujou a že je to ve špatném stavu a tak. Tak je to zachráněný. A tak je to vždycky tak jako fajn, jako že dostaneme echo a snažíme se ho tam u nás v Končinách, kde sice někdo strašně rád objímá stromy, ale my nejsme moc rádi, že je tam objímá. A tak se snažíme tam jako nahoře na té Vysočině tak nějak to přejímat a dávat to do té krajiny. No, pro nás to bylo hrozně důležitý v práci, všechny ty dokumenty, protože ono to působí jako na běžné lidi v regionech skutečně magicky a tím pádem, když se podívají na takhle krásný dokument o alejích, tak skutečně se dají posunout jako dál a dají se ty aleje tam vysazovat a dá se jim to vysvětlit, že se nemá kácet a tak dál, takže to mělo ohromný smysl. No, já si myslím, taky o tom napsala krásnou knížku. Já si myslím, že se... No takhle, jsme tam podepsaní oba na celý Markéta. Já tam mám nějaký fotky. No tak... Já musím říct jednu věc, že právě v těch prvních alejích já vidím záběr, je to smrkový les, je to jízda smrkovým lesem a tím končí sekvence nějaká vypravování o lese, jak se dělali cesty v lese, tak je střih a tam je detail Markéta a to ti bylo... Podstatně míň. To nevadilo, ale je to krásné a ona krásně mluví, já už nevím o čem teda se přiznám, jo, ale vždycky si na tenhle, když se řekne aleje, tak vím, a pak vím, že třeba si tam, že když se tam řešila jedna věc, ale kolik metrů má být nějak, silnice, pangejt a to. Aby se nekáceli aleje. A Markéta to velmi roztomile, tyhle ty matematické údaje, prostě řekne. A že si je lidi zapamatujou, jo? Že si to lidi zapamatujou a já mám pocit, že i nějaký třeba úředník, který tam chtěl kácet, takže to nekácí. To si myslím, že je strašně důležitý, teda odběhnu jenom ty aleje, totiž do dneška ten problém těch alejí kolem cest vlastně visí jenom na nějakých gentlemanských dohodách a není to ukotveno. Jenom aleje, které jsou chráněny třeba pod památkama, tak mají jakouž takouž ochranu. Ale to silničářský lobby je tak obrovský a ředitelství silnic a dálnic, ten tlak byl takovej, že vlastně nebýt toho Lubinýho filmu, tak to tenkrát vlastně začalo opravdu v masivním měřítku. Tam by vycházeli. Ale tenkrát všechno. Opravdu tehdejší dramaturgové, když tohle zjistili, tak oni ty aleje odvysleli snad 10krát v různých hodinách, třeba Kránu, kdy starý lidi prostě už se dívají. A ty už zase křičeli doma, a ne, abyste začali kázet ty aleje, my jsme to viděli, jo. To opravdu tenkrát televize zapracovala úžasným způsobem, tak jako dneska to tam takhle nefunguje, ale tenkrát to bylo opravdu se proto, aby přeci jenom to, ale Hanka tam říkala takovou krásnou věc, proč je tak máme je rádi, no. Protože první, co vidíme z kočárku, je díváme se nahoru a jedeme tou alejí a vidíme ty stromy a v duši člověka to zůstane. Jo. To mě přišlo jako jedna z nejještích jako vysvětlení, proč člověk má rád to, že se tam projede. Jo. No,
Já jsem ještě díky Veličkovým jsem mohla natočit portrét paní Zahradničkové, manželky básníka Zahradnička, a přitom jsme potkali teda tam řadu úžasných lidí, včetně Miloše Doležala, že jo, a prostě lidí, kteří k tomu měli úžasný vztah. A když nás poslali, když jsem říkala, že potřebujeme natočit vězení, v kterým byl Zahradníček, to, a já jsem, mě bylo blbý se jí zeptat, kde to bylo. Jo. Tak jsme jeli na ten sejl, to vím, že to jsem někde četla, a teď jsme tam stáli a říkali jsme si s kameramanem, no tak tohle by asi mohla to vězení být. A tak jsme se ptali, jestli tam bylo, lidi to nevěděli, a pak šel takovej děda v bačkorách se síťovkou, kde měl chleba a pivo, a tak jak jsem si říkala, že v bačkorách tak asi tady bydlí, tak jsem se ho zeptala a říkám, kde tady bylo dřív vězení, říkám, to koukáte, tohle bylo vězení, ač to potřebujete a tak. A já jsem říkala, no my tady točíme, no to vidím, že točíte, ale co točíte? Já říkám, no o takovým básníkovi, který ho tady zavřeli. On se na mě podíval a zarecitoval mě z jedné básnické sbírky a říkal, to je, myslíte Zahradníčka? Toho mám takhle na stole a čtu si ho večer před spaním. To byl náš básník, náš umučený básník. Nebo potom, když jsme potkali chlapa, který zvonil na zvonici a říkal, jo, vy točíte s paní Zahradničkou, to jste vy, my už to tady víme, já jsem ho znal, to jsem byl takový malinký ministrant a chodil jsem tam a ona vždycky tak krásně zpívala a v podstatě nám popisoval to, co ona nám předtím řekla, že jo. Takže to jsou takový ty krásné zážitky nádherný z toho, když pracují lidi, kteří se mají rádi, a ne s lidma, který vám to někdo přidělí, nebo prostě kteří se najdou a mají se rádi, tak. To by stačilo. Já jenom řeknu, že vlastně já jsem ve své profesi byl pořád v Praze, že jo. A když došlo na pěstounské děti, dětské domovy a tak, tak to bylo možná v roce 99, kdy mě právě amputovali jednu nohu. A já z nemocničního lůžka jsem s sebou řešil nějakou muziku nebo něco, no. U Hlaváčů v Březí, 6 kilometrů od Mikulova, a nakonec jsme třeba se opravdu s těma Hlaváčovými jsme se stali přátelé, ale já jsem jezdil vlastně, já jsem nebyl při natáčení, já jsem s tebou jezdil po Moravě. Na obhlídky. Na obhlídky. Televize nám nedávala peníze na obhlídky a není možný je točit a neznat to tam. No ne, to se tak dělá. To se tak... Ale já to neumím. Takže vždycky Jiří se připsal na scénář a prostě jsme z honoráře na scénář koupili benzín a jezdili jsme. Opel automat, takže... A už tou jednou nohou se mnou oběžel a tyhle ty věci produkoval, že jo, ty věci. Takže pořád s náma jezdil, takže no, jsme se prostě kamarádili všichni. Ale mě jde o ty lidi na té Moravě, že jo, já jsem tam jezdil strašně rád a našli jsme tam tak fantastický rodiny, že... To je neuvěřitelné. Máme krásný přátelé, nedávno přijela paní ředitelka Charity z Nového Hrozenkova, ano. Kde jsme točili právě, že nejenom o děti se člověk musí starat, ale taky o ty stařečky. A to je vám tak neuvěřitelný, krásný lidi jsou. Oni tam nechávají ty babičky, dědečku moc není, jo? Tam vydrží spíš ty ženský. Těch chalupách. Ty je tam nechávají od sněhu do sněhu, jako prostě celý léto. A když už je zle, tak dole vybudovali pro ně místnosti, domeček, kam je stáhnou, tam je nechají přes tu dobu, kdy nemůžou být. A jinak se celý rok o ně starají. A to je tak krásný společenství, že třeba se tam sem jezdí na to dívat Švýcaři, teď jim dali, já nevím, 12 aut, aby mohli jezdit pořádně, protože říkali, tohle jsme nikde neviděli takhle krásně, s takovou láskou to dělat. Takže člověk při tomhle pozná tolik dobrých lidí, že má pořád takový nějaký
krásný šprajc. Tak. Šprajc do života, no. Ten tak film se bude vysílat příště? Ten film se bude vysílat teď. Teď. Takže. No, vysílat. Se posunte, abyste se mohli dívat. No, už to známe. Já vím, že vy to znáte. Některé zahrady jsou užitečné, protože se tam pěstuje zelenina. Je to strašně slabý, musíme to tady přijít. Musíme to říct znova. To by nemělo vůbec smysl. Podstatnější je za třetí. Za třetí je prostor meditace. Zahrada je prostor, kdy člověk může přemýšlet o tom, co vlastně. A já bych řekla, že Martin se omlouvá, říkal, že by byl s náma rád, ale odjel do Řecka. Se ptal, proč se v naší bláznivé době zabývat něčím tak neužitečným, jako jsou zahrady. No, zaprvé, některé zahrady jsou užitečné, protože se tam pěstuje zelenina a bylinky a podobně. Za druhé, člověk, když se na zahradě odpočine, může potom lépe pracovat. Ale to nejpodstatnější je za třetí. Za třetí totiž zahrada je prostor k meditaci. Zahrada je prostor, kdy člověk může přemýšlet o tom, co vlastně sám se sebou, se svým životem. Tak jako tady v Šporkově a Braunově Betlému paní Máří Magdalena s tady tou lebkou se tak leží a přemítají. Pojďme taky trochu přemítat. Když se zamyslíme nad tím, který živel je nejveselější, tak je to země, nebo je to vzduch, nebo je to oheň, nebo je to voda. No jasně, je to voda. No a jaké je nejpříjemnější místo vůbec? Zase je to zjevné, je to zahrada. A zejména prostě zahrada v květu. Můžeme tam být trošku smutní, ale určitě ne v depresi. Já jsem v životě vedl celou řadu obtížných rozhovorů, ale pokud jsem tyhle ty osobní, někdy tíživé rozhovory vedl v zahradě, a zejména v zahradě, v zelení a v květu, tak vždycky ty rozhovory dopadly dobře. Zahrady a jejich příběhy jsou s námi, s lidmi, spojené odedávna. Úplně od nejstarších časů, od nejstarších civilizací. Ale jak to vlastně bylo u nás? My teď stojíme v jedné z nejstarších zahrad v českých zemích ve Vojanových sadech. A ty tady vznikly v polovině 13. století u biskupského dvora. Prošly velmi bouřlivým vývojem. Byly v určité době rozparcelovány, potom zceleny. Vznikla tady barokní zahrada, vznikl tady romantický krajinářský park, ale přes ty staletí se nám tady zachoval ten sad a my se jim i dnes můžeme projít a prožít tu jeho prapůvodní atmosféru. Řekneme se středověké město, tak si často představíme takovéto kamenné město, kde vegetace vlastně neměla vůbec místo. Ale není to pravda. Ono středověké město, jako například Praha, byla plná vegetace, rostlin, stromů. Viděli jsme tady sady, byly tady vinice, byly tady palácové zahrady a byly tady i drobné zahrádky. A některé se nám dochovaly naštěstí po dnešní dobu. V Bibli se o zahradách mluví především na dvou místech. Zaprvé je to na začátku knihy Genesis, kde se samozřejmě mluví o tom, jak ráj byl zahrada. To znamená, ta základní imaginace, kterou člověk potkává potom po celé dějiny kultury, je, že ráj je zahrada a zahrada je ráj. A druhé místo Bibli, které je zcela zásadní pro zahradu, je Píseň písní.
Píseň písně je kniha, která je v Biblii vlastně věnovaná tématům erotickým, čili něco, co obvykle v Biblii neočekáváme. Tam ti milenci, když spolu hovoří, tak právě často mluví o tom, že se spolu milují nebo potkávají se v zahradě. A znějí tam ta slavná slova. Zahrada uzavřená jsi, sestro má nevěsto, uzavřený val, zapečetěný pramen. A tady je klíčové to zahrada uzavřená. To je metafora, která se potom používá i ve středověku, kdy skutečná zahrada, ta klášterní zahrada, má být uzavřena. Že do té zahrady nesmí být vidět. Rajská zahrada je pro nás zřejmě už navždycky spojená s ním zakázaným ovocem, s onou jabloní, jablkem. I když v těch původních pramenech se uvádí, že to vlastně bylo ovoce, nevíme, o jaké šlo, takže ona biblická Eva mohla pojíst úplně stejně fíky, jako třeba pomeranč nebo meruňku. Ale důležité je, že vlastně úplně od prvopočátku je ta zahrada propojená s tou užitkovostí. Zahrady představovaly sady, chmelnice, vinice, byly to bylinkářské zahrady, zelinářské zahrady a ta zahrada vždycky měla úkol naplňovat ducha a nějakým způsobem pěstovat krásu. Ve středověku byl takovým útočištěm rajský dvůr. To znamená zahrádky s květinami, která byla oklopená sloupovým, ty cesty byly vždy do kříže. Uprostřed toho křížení potom byla voda, nádržka s vodou, to znamená symbol života. A v těch jednotlivých polích byly pěstovány květiny, někdy stromy. Ty květiny měly na sebe navázanou taky křesťanskou symboliku. Například pomněnky nesly symbol modrých očí Panny Marie. Sedmikráska znamenala čistotu nebo jednoduchou, anebo třeba břečťan, tento svou stálozeleností nám připomínal život věčný. Pojďme stručně a možná trochu nepřesně popsat historii evropské zahrady. Tak ve středověku je to tak, že ty zahrady jsou hodně malé. Jsou někdy uprostřed klášterů a většinou je to užitná zahrada, protože v klášterech bývaly také hospitály a léčily se nemocní. Italská zahrada, to je další místnost. Jo, to se používá v tom teplém klimatu, má většinou hodně zídek a má často hodně soch a je geometrická. Z této italské zahrady se postupně vyvíjí zahrada francouzská. Ta už může být obrovské měřítko, vždycky v sobě obsahuje vodu a ty zídky už jsou tvořené geometricky stříženými stromky a keři. Někteří lidé, jako třeba v Anglii, s takovým tím keltským kultem toho lesa, nebyli schopni úplně tak přijmout tu francouzskou zahradu. Takže vytvářejí anglický park. Údolí je jeden z archetypálních prostorů, kde vznikají zahrady. Protože údolí je skryté, je chráněné a dole je v něm voda a bez vody samozřejmě zahrada není možná. V tomto údolí si hrabě Špork, barokní to magnát a mecenáš, nechal vytvořit toto totální umělecké dílo, neboli Gesamtkunstwerk. Němuž patří literatura, umění, hudba, zahrada jako umělecké dílo a vrcholem toho všeho to, na co se díváme, to je nemocnice a Šporkova vlastní hrob. Zahrada je mimo jiného také spojení živlu, to znamená země a vody. A proto součástí zahradní architektury také bývaly různé útvary, které zdůrazňují vodu a rozeznívají vodu. To znamená, ten zvuk je podstatný jakožto zvuk života. Ve Šporkově díle se zahrada přelévá do lesa a umění zahradnické se přelévá do umění sochařského a umění literárního. Málo se totiž ví, že k celém kusu vznikl tak jakýsi básnický bedekr, který napsal Šporkův dvorní básník Hanke a provází krok za krokem celým tím areálem, takže tady se praví
jen dál, Kaliope, vzhůru nás vede cesta, musíme k poustevnám, co leží mimo města. Na tomto kopci jsou u vystavěných cel rozkošné zahrady a pramen, jak by chtěl. Lámeme si hlavu, co s uměleckými díly minulosti, pokud jsou takto zakomponována do krajiny. Jak je zachránit, aby nezanikla? Ale ona jsou určena k tomu, aby jednoho dne zanikla. To je barok, to je Špórková filozofie vzniku a zániku a koloběhu. To je ta barokní vanitas. Tak to má být. Ty všechny jednotlivé nádherné věci zaniknou a nějaké jiné z nich možná vzniknou. Tak to prostě je. Hudenické panství Černínů v krásném podšumavském kraji vzkvétalo už od 13. století. Nad léčivým pramenem vznikly barokní stavby a později i lázně s anglickými parky, volně přecházejícími do krajiny. Po 700 let vzorně udržovaný majetek byl této větvi Černínů zabaven a dodnes nebyl vrácen. Když se tady procházím a rozhlížím po krajině v okolí Chudenic, tak si připadám, jako bych byla doma, protože tady všude vidím stopy, které v krajině zanechali moji předci, kteří tady po staletí žili a starali se a vzdělávali tuto krajinu. A tato krajina byla také svědkem příběhu, který dal jméno našemu rodu. Podle legendy totiž tvrz přepadli loupežníci, kteří vyvraždili celou rodinu, ale naštěstí chůvě se podařilo skrýt nemluvně do komína, které po konci těch bojů tam našli, a protože bylo celé odsazí a byl to malý chudák, protože přišel o všechny své blízké a celou rodinu, tak vzniklo jméno našeho rodu Černínové z Chudenic. Anglie dovážela velmi vzácné dřeviny, rostliny obecně, které byly zajímavé tvarem, byly zajímavé květem. A velmi dobře se kdy do té anglické krajinářské zahrady, anglického krajinářského parku. No a protože Černínové šly samozřejmě s dobou, tak se vytvářely taky ty krajinářské parky a do nich potom potřebovali zásobní zahradu, ve které právě stojíme. Později byla nazývaná americká zahrada, původně měla sloužit jako školka. A díky vlastně tomuto období vývoje zahradního umění, tak teďka můžeme obdivovat to, co vidíte, třeba tento unikátní severoamerický dřív nebo jiné dřeviny, zejména teda z té Ameriky, jak už napovídá sám název zahrady. Tady v americké zahradě, když vidím ty staré stromy, tak v mojí fantazii ožívají příběhy, které o svých předcích znám. Protože mnohé z těch stromů to s některými z nich zažili jejich životy. Stejně tak jako moje zahrada je součástí mého života a života mojí rodiny. Já si vůbec nemůžu představit, že bych někdy už nemohla jít do své zahrady. Protože je to pro mě důležité místo, kde prožívám radostné chvíle a zároveň tam mám i svůj koutek, kam se můžu schovat, když mě něco trápí a tam je mi potom dobře. Bernstein, tak si každý vybaví tu hradní pevnost nedobytnou. A těžko si asi představí, že u tohoto komplexu kdysi byla velmi významná, krásná barokní zahrada,
s osou a to barokní zahrada toho italského typu, která vlastně klesala, stoupala po těch terasách. Co bylo stěžejní pro tu barokní zahradu, tak byla voda. Ta voda vycházela z prvního nádvoří, z kašny, byla napojená nahoře na tu grotu, to vlastně vycházel pramen a ona potom přecházela volně přes různé vodní říčky, bazénky až dolů do toho velkého bazénu, vlastně symbolu zrcadla nebes. A tohleto ovládali ti mistři fontán, ty fontaniéři, kteří dokázali tu vodu dovést z nekonečné dálky, proto, aby vlastně ty majitele nějakým způsobem poučili a provedli je v historii. Tento krásný lipový, klenový a bukový les je zbytkem rozsáhlé barokní zahrady. My si musíme představit, že cesta k Pernštejnu sjížděla ze zhora, takže se odkryl pohled na hrad, v té době už vlastně na zámek, a že větší část toho zorného pole zaujímala tahlesta zahrada. Později byla zahrada změněna v zahradu osvíceneckou, v zahradu romantickou, v zahradu, která pravděpodobně obsahovala jako tolik jiných moravských zahrad zednářské prvky. Ta stavba nade mnou je něco mezi egyptskou pyramidou a obeliskem. Je to něco, co vždycky reprezentovalo dávnou moudrost, nějaké tajemství. Později tahle ta zahrada zarostla lesem a upřímně řečeno, asi k původnímu stavu není možné se vrátit, protože na panství této velikosti bývalo třeba 20 zahradníků a ty zahradníci zároveň dole v údolí pěstovali jabloně, měli sbírku hrušní a prodávali rostliny široko daleko a tím se přeci jenom ekonomická situace panství zlepšovala. Antika samozřejmě rovněž miluje zahrady a dokonce o nich píše básně. Takže vlastně první jakoby učebnice zahradnictví, kterou máme k dispozici, je psaná veršem. A je vlastně velmi současná, protože tam se mluví o tom, jak se má vybírat a připravovat půda, jak se má hnojit, jak se bojuje s housenkami, jak různé druhy zeleniny a různé květiny se sázejí, jak se ošetřují. A to všechno je psáno překrásným starým hexametrem. Vy pak rolníci, kteří svým mozolným palcem si křehké květy trháte v košík, jen z šedého rákosí spleten, bohatě hyacinty, a naplňte tmavomodrými. Bohatství jarního zboží, ať Vertumnus výhodně prodá. Vertumnus je strašně důležité božstvo, protože Vertumnus je božstvo podzimních proměn a sklizně. A my známe Vertumna jako to zahradní božstvo od Archibolda, kdy císař Rudolf II. Nechal sám sebe spodobit jako Vertumna. Právě v té podobě hlavy složené z těch plodů podzimní zahrady. Tady na panství v náměšti byly zahrady už od dob renesance. Samozřejmě, že zde proběhly další fáze vývoje a můžeme zde nalézt jak francouzský parter, tak anglický přírodně krajinářský park. Ale v zásadě je důležité říct, že právě od poloviny 18. století to bylo čistě pod vlivem jednoho rodu Haukvicu. Rodina Haukvicová, přestože vnášela novodobé prvky do těch zahrad, tak vždy ctila tu původní koncepci svažitého terénu, rozdělení teras a využívala ten terén k budování dalších míst v zahradě. Tak můžeme třeba nalézt bazén z 20. století či tenisové kurty, které přes své umístění ctily původní renesanční koncepci. A ten renesanční centrální bod je tam stvárněn jako fontána. Všude tady kolem je kulturní krajina bývalého náměštského panství. V tomto prostoru kdysi procházely významné zemské stezky, ale úplně největší vklad do té krajiny nám potom přinesl až Jindřich Wilhelm Haukwitz III. On miloval hudbu, ale kromě toho projevil ještě jiný velký talent a to bylo komponování krajiny.
tu krajinu dokázal přetvořit, využít, tady to zaříznuté údolí oslavy. V té krajině vytvořil mnoho co pro koně, pro kočáry, v podstatě takovou rozšířenou zahradu, anglický krajinářský park. Ale nemůžeme si představit takovou tu klasickou zahradu. Ono součástí vlastně byly ty pole, byly lesy a všechny tyhle ty prostory dávaly práce lidem na panství. Jinošovský park je pozoruhodné místo. Tady zněly skladby Mozarta, Haydna, Salieriho. Vznešené publikum sedělo na trávnicích kolem a naslouchalo hudbě. Příběh pražské barokní vrbovské zahrady na úpatí Petřína je součástí životního příběhu jejího majitele, Jana Josefa z Vrby, bezdětného, bohatého a moudrého mecenáše umění. Pro něj postavil na místě starých vinic slavný stavitel František Maximilián Kaňka krásnou terasovitou zahradu tak, aby se její součástí mohly stát sochy Matyáše Brauna. Hrabě Vrtba byl v té době nejmocnějším mužem Českého království. Podporoval nejlepší stavitele, nejlepší hudebníky, nejlepší výtvarníky s jasným úmyslem zanechat dalším generacím odkaz krásy a čistého, stylového barokního umění. Svatý Jan pod Skalou nese jméno Jana Křtitele. Ten tady podle legendy vrátil k poustevnickému životu svatého Ivana, poustevníka, který tady žil v jeskyni s pramenem křišťálově čisté vody. Nad hrobem poustevníka Ivana následně vznikla kaple, potom kostel, klášter. V tom klášteru pochopitelně patřily i klášterní zahrady. Mluví se tady o zahradách konventu, o rajské zahradě, která zcela jistě obsahovala ovocné stromy. Později ten klášter byl zrušen Josefem II. A byl přestavěn na zámek. Ještě později, na začátku 20. století, velmi krátce, tenhle ten areál sloužil jako lázeňské centrum, i ty zahrady vlastně byly patřičně upraveny tady těm účelům. Potom ale v 50. letech 20. století se stalo něco velmi zlého. Tahle ta zeď, ta původní klášterní zeď, která měla vlastně ochraňovat člověka od všeho zlého, je to vlastně symbol bezpečí, tak se proměnila symbol komunistické zlovůle. Byla navýšena, na ní ještě přišel osnatý drát a tenhle ten prostor začal sloužit jako tábor nucených prací, později byl přebudován na věznici. Až Mezinárodní červený kříž se zasloužil o to, že tady tyhle ty velmi tvrdé podmínky skončily a skončila i věznice. A potom tady v druhé polovině 20. století tahle ta prostora sloužila jako policejní škola. Kartouza to byl specifický typ středověkého kláštera, ve kterém byla taková obrovská zahrada uprostřed a byly tam takové domečky a v každém domečku žil jeden mnich. Tento kartuziánský klášter je ovšem velmi specifický, protože to už dávno není klášter, to už je vězení, ale vězení, ve kterém vznikaly občas básně, speciálně labutí písně Ivana Martina Jirouse. A Jirous neboli Magor o tomto místě, o svém pobytu píše. V naší rodině ponuře tíhnem k životu v klauzuře. Mou tetu dali moskaly k svatému Janu od skály. Když mne pak zavřeli, řekla, ach, to odsedím na žiletkách. Tak nyní komunismu mnich vzpomínám na ni v kartouzích.
Lidé, kteří si prošli bolestnou zkušeností, ať už nacistického nebo komunistického lágru, tak tohleto svou zkušenost by měli předávat dál. Samozřejmě oni můžou vyprávět, a nebo jim můžou doslova vtisknout do prostoru, tak jak se to stalo tady. Pan Luboš Hruška, který si prošel komunistickým vězením, tak tuhletu zahradu věnoval všem, kteří tyhle ty hrůzy nepřežili. Ono, když se rozhledneme, tak nás zaujme, pohltí vlastně ta barevnost, ta nádhera té zahrady, ale ta vegetace je až v druhém plánu. To nejdůležitější, co tady je, tak je ta křížová cesta. Zahrada je meditační, je určená k rozjímání, k tomu, aby tady člověk byl sám se sebou. Nemám, hospodine, domýšlivé srdce ani povýšený pohled. Neženu se za velkými věcmi, za divy, jež nevystihnu. Nýbrž chovám se klidně a tiše. Tohle byla takzvaná pomocná synagoga a v roce 97 se zřítil strop a střecha. Tehdy teda se ten prostor vyklidil a nevědělo se, co s tím. A já už jsem v té době měl takovou myšlenku, že bych někde chtěl realizovat památníkově ten holokaustu, takže to bylo místo, které vlastně se tomu nabízelo. Se studenty tady z plzeňských škol, tak jsme sbírali kameny na poli u Manětína, přivezli jsme ty kameny pak do Plzně, tady se omily a každý, kdo přišel, tak dostal jedno jméno na cedulce a vybral si kámen z té hromady těch kamenů a na ten kámen napsal to jedno jméno a pak to tady uložil. Je tady umístěno v podstatě asi 2600 kamenů, což odpovídá tomu počtu obětí. Nejsou to teda jenom kameny, které připomínají osoby z Plzně, ale i z plzeňského okolí. Tak tomu začalo říkat zahrada, no a pak z toho vyplynul ten název Zahrada vzpomínek. Tyhle ty hřbitovy mají zvláštní atmosféru a řekl bych radostného čekání. Proč? Hřbitovy jsou někdy nazývány svaté pole, svatá zahrada, nebo zahrada vzpomínek. Co mají společného vzpomínky a zahrady? To je jako velká otázka, je to často zmiňováno v různých básních, jako kdyby zahrady i hřbitovy ty vzpomínky probouzely. Už by to je to pochopitelné, tady máme své mrtvé. Ale jak je to v těch zahradách? Je to možná tím, že vegetace a stromy zmírňují žal v každém případě. Potom, zejména ovocné stromy žijí zhruba tak dlouho jako člověk. Takže my vidíme čas nejenom ve vlastní tváři, ale my vidíme čas v tom, jak roste a umírá strom. Zahradách sochaře Zdeňka Macháčka v Křížovicích na Vysočině dřevo některých stromů žije svůj další život, stejně jako jejich autor. Pěta 40 let jsem žil v Brně, po delších peripetích a obrážených různých lokalit. Vyjel jsem na kopec a náhle jsem tady uviděl takovou krajinu, která mě úplně sebrala. Když jsem tady procházel tou téměř opuštěnou vesnicí, tak mě kamarád říká, tady v tom křoví je chalupa, kde už 9 let nikdo nebydlí. Takže jsme prolezli nějakým křovím a objevil jsem tady ten barák. No 10 let jsem nedělal nic jiného, než jsem kravoval barák. Přistavoval pokoje na stáje, pak jsem měl dva koně.
a tu přírodou tady jsem jezdil na koních. Z toho vznikly ty letavice, protože když jedete na tom koni, nemusíte se nějak namáhat. Teď si vítr fouká. Máte pocit, že se můžete vznášet. Prostě letíte od obzoru k obzoru. Letím, letím nad krajinou. Renesanci udávala modernímu zahradnímu umění tón Itálie. Tady v Lisicích máme dochován krásný příklad takové italské zahrady, celkem ojedinělý na našem území. Jedná se o soustavu teras a uzavřené zahrady v jižním svahu nad městečkem Lisice. Systém kaskád jednotlivých teras je obehnán ohradní zdí. Jednotlivé terasy jsou navázány na podlaží zámku a prudký terén místního svahu využívá možnosti dalekého rozhledu do kraje Boskovické brázdy. Na zahradu je možné dívat se i jako na literární událost. Tady na zámku v Lisicích žila celá řada spisovatelů. Nejvýznamnější z nich byla rakouská čítanková spisovatelka Maria Ebner von Eschenbach, která má v rakouské literatuře podobné postavení jako Božena Němcová u nás. Žil tady i France Prešeren, slovinský básník, který je srovnáván s Karlem Hynkem Váchou. Mimochodem ti dva se poznali. Za podobnými stoly lidé psali nejenom dopisy, ale také skládali hudbu. Na Vysoké Antonín Dvořák sedával v pavilonku a komponoval. Na tomhle kamenném stole v parku ve Prachotových Janovicích nejenom stály šálky s čajem, ale tady se taky psalo, protože tady u toho stolu sedával Karl Kraus, veleslavný to rakouský kritik a dramatik, a psal tady mimo jiné strašlivé protiválečné drama Poslední nové lidstva. To je zvláštní věc parku, že ten klid nutně nevede jenom k tomu, že lidé píší klidné meditativní věci, ale že právě mají klid na to psát i věci, které jsou strašné, ale které musí být napsány. Jak se sem dostal Kraus, stejně jako Rilke, jako Anna Masaryková, jako mnoho dalších významných osobností té doby, protože jsem pozvala majitelka a budovatelka toho parku, paní baronka Sidonie Nádherná. Ona se fyzicky účastnila budování toho parku jednak ve 30. letech v době, kdy to dělala vlastně jenom jakoby pro zábavu, a jednak potom po roce 45, kdy už bylo zřejmé, že bude zlé a že přijdou komunisty a že všechno bude strašné. A ona jakoby se tím snažila vlastně vzdorovat, že když člověk nemůže udělat nic, tak výrazem jeho vnitřního odporu je, že prostě buduje dál, udržuje to kulturní místo, ať se stane cokoliv. Stalo se to, že ona musela z tohoto parku a ze země odejít, musela emigrovat v roce 1949 a zemřela v exilu, ale ten park tady je. Pak
Baronka Sedonie je nádherná, si přála zde být také pohřbena. Lidé si říkají, park je místo, kde se žije, ale proč by člověk nemohl být v parku také pohřben? Protože je v té půdě, je s těmi rostlinami, které miloval, a život se tak vlastně vrací v těch kruzích. Spočívá tady, ale byla jsem přenesena z exilu po 50 letech od své smrti. Luftová zahrada je krásným příkladem toho, že může existovat rezidenční zahrada bez rezidence. Dům, který tady měl stát, nikdy nebyl postaven a přesto majitelům stálo za to, aby sem jezdili a pečovali o zdejší zahradu, pěstovali nádherné rostliny, květiny, sázeli stromy a byl to pro ně ten důležitý pokoj beze strom. Tento kout plzeňské přírody, uzavřené mezi velké město, byl objevený po roce 89, kdy vlastně se ani nevědělo, co tady je. Tady byla spustlá zahrada, kam chodili lidé, okolní zahrádkáři, vynášet odpad, nebyl zde plot, popadané stromy. A na základě stížností lidí jsme jako správci zjistili, že to je majetek města a začali jsme postupně to tady objevovat, dávat dohromady. A když se to vylouplo, tak se ukázalo, že z toho může být jednou znova taková pěkná zahrada, jako byla za první republiky. Potom se sem naučili chodit lidé za relaxací, chodí sem ornitologové pozorovat ptáky, mladí lidé si to oblíbili ke svatebním obřadům. Zvěř tu má klid, takže spousta vevek tady běhá, má tady noruliška, která zde vyvedla i mláďata, ledňáček sem chodí lovit malé rybičky do rybníků. Ta voda tady proudí, ve vodě žije spousta jiných dalších živočichů. Zajímavé jsou zde večery, noční hry, kdy se tady dělají ohně. Některý senzibilové dokonce tvrdí, že ta paní Luftová, která tady tu zahradu po své manželovi uchovávala, takže tu má svého ducha, že tu prostě je jako nějaká bílá paní někde na hradě. Pro mě je zahrada místo literární, a to několikanásobným způsobem. Jednak tady čtu knihy, jednak tady překládám. Když se dávám do překládání, tak to nedělám uvnitř, ale zásadně tady v altánu, protože mám pocit, že mi ty myšlenky, ty verše nějak jako lépe jdou. A do třetice je to místo literární, protože řada rostlin má nějaký literární rozměr. Například, když tady člověk jde kolem kosatce, který, jak znám, se latinsky jmenuje Iris, tak si vždycky vzpomenu na ten verš ze hry Ze života hmyzu, kde se praví Iris, Iris, široká jak čtyřis. Lidé si obvykle myslí, že čapků zahradníků v rok je jenom taková legrace, že jsou to takové ty drobné radosti a strasti zahradnické. Ale to není celá pravda. Zahradníků v rok je také kniha teologická. Čapek tam totiž pracuje s tou biblickou metaforou ráje. Upříkladu je tady krásný příběh o tom, jak je zahradník natolik zabrán vlastně do výroby kompostu, že se vykašle na Hospodina. Žije ponořen v zemi, staví svůj pomník v hromadě kompostu. Kdyby přišel do zahrady ráje, začichal by opojen a řekl by, tady je panečku humus. Druhou zahradu vytvořil Karel Čapek na Strži. Velkou, prostornou, plnou slunce, vody, stromů. Dům v zarostlém údolí dostal od kamaráda jako svatební dar k užívání až do smrti. Kdo by ale uvažoval o smrti, když po 3 léta přetváří zarostlý, pustý prostor na umělecké dílo?
pak, unavený, zasedá za stůl, píše a samozřejmě netuší, že píše svůj poslední literární text. Tvoříš proto, abys na svém díle poznal tvar a dokonalost věcí. Tvá služba věcem je bohoslužba. Zimní zahrada je strašně důležitá věc, dnes už trochu zapomenutá. To je takový ten přechodný prostor. Vlastně jste ještě pořád v domě, neprší na vás, ale vlastně hledíte už do zahrady a samozřejmě to, co tady už v tuto chvíli není, protože je to muzeum, ta zahrada má být plná květin v květináčích. Tady mají kvést palmy, venku sněží, fučí hrůza, hromy padají. A tady nádhera. Čapek se pustil velmi vášně do budování té zahrady. Bylo vidět, že on se sem opravdu utíkal. Tím, jak atmosféra v Čechách a v Evropě houstla, tím, jak ty Čechy hnědly a zvláště po Míchově 1938, jak všichni ty čeští fašisté, ty polonáckové vylezli nahoru a toto právě bylo to místo, kde se cítil, že ten svět na něj tak úplně nemůže. A tady také jsou ty jeho opravdu poslední týdny života, kdy v souvislosti s tou povodní vlastně došlo k té nemoci a k tomu konci života, o kterém můžeme meditovat, co se na něm vlastně víc podílelo, jestli víc ta fyzická nemoc, nebo víc to, jak se říká vlastně metaforicky, to zlomené srdce kvůli tomu, že vlastně zemřela ta republika, kterou tak miloval. Meditovat o tom můžeme, meditovat je vždycky nejlepší právě v zahradě. Pražského hradu, zejména ty jižní zahrady, byly v roce 1918, když sem přišel prezident Masaryk, ve velice špatném stavu. Bylo potřeba je zrekonstruovat, nakonec ten úkol byl svěřen, jak se tehdy říkal, nejvýznamnějšímu slovanskému architektu Jožemu Plečníkovi. Plečník ty zahrady rekonstruoval ve spolupráci s prezidentem Masarykem, snížili obranou zeď na jižní straně. A tím vlastně opticky propojili jižní zahrady s městem. To byl velmi důležitý i politický čin, protože tady došlo k jakémusi faktickému spojení, takže jsou to v podstatě vyhlídkové zahrady. Plečník tady ponechal všechny staré stromy, žádný nekácel, říkal, dokud ty stromy nezemřou, tak je nechte na původním místě. Zahrady původně byly určeny pro prezidenta, později byly otevírány pro veřejnost a získaly si velkou popularitu. Pak samozřejmě v období totalitním ty zahrady byly uzavřené, pustly, byly z velké části také zničeny a teprve po roce 1989 se začaly zase opravovat do původní podoby. To byla velká zásluha prezidenta Václava Havla, který nakonec jižní zahrady Pražského hradu otevřel v roce 1996, mimo jiné za ty rekonstrukční práce a za tu obnovu těch zahrad byl Pražskému hradu udělena Skarpova cena. A je to vlastně poprvé, kdy v roce 2001 tato významná cena byla udělena moderním zahradám, tedy zahradám, které nejsou z období třeba baroka nebo ještě starší, ale které reprezentují moderní architekturu 20. století. Zahrada u vily architekta Rottmajera, to je vlastně jedna z nejkrásnějších pražských zahrad. Patřila už ve 30. ve 40. letech k několika koncipovaným zahradám, které spojovaly nejrůznější prvky. Spojovaly vlastně typ anglického parku, současně ale s japonizujícími prvky. Současně nacházíme v té zahradě nejrůznější artefakty umělecké, a to z nejrůznějších dob. Zahrada byla adresou, kde se scházela skupina velice blízkých přátel pana architekta. Na jednu stranu už někdy ve 30. letech
to byli přátelé z hradu, včetně třeba Alice Masarykové, ale potom zejména v 50. a 60. letech se stala zázemím pro Josefa Sudka a skupinu lidí, kteří byli mimo oficiální kulturu. Společným zájmem všech těchto přátel byla klasická hudba. A při té příležitosti třeba právě Josef Sudek fotografoval některé ze svých nejslavnějších snímků v prostředí této zahrady. Veliký cyklus Procházka po zahradě pana Kouzelníka, Procházka po kouzelné zahradě. Takže to bylo vlastně velice přátelské, milé prostředí, které vlastně sdíleli tady přátelé ve velice nehostinné a zlé době. Otovi Rottmajerovi se na zdejší jeho zahradě podařilo vytvořit pomocí kompozice a formy velmi příjemnou středomořskou atmosféru cipřišových hájů. Zároveň Otto Rottmajer, žák Plečníkův a následně jeho spolupracovník, v 50. letech vytvořil nábytek pro hrad. Ten ta reprezentace již nepřijala. A tak díky tomu mohli jeho přátelé nábytek využívat při přátelských besedách. Ta atmosféra vypralého Středomoří byla při založení téhle zahrady naprosto dokonalá. Ta zahrada byla uprostřed vyprahlých polí, kolem nebyla žádná zástavba a vila spolu s tou zahradou tvořila ostrov ve zdejším moři, půdy a polí. Teď se nacházíme u Millerovy vily, což je klíčová stavba evropské, možná světové architektury, asi vedle vily Tugendhat v Brně, nejvýznamnější moderní rodinný dům, který byl postaven v období mezi světovými válkami. Majitel té stavby, inženýr František Miller, to byl významný stavební podnikatel, byl velmi zámožný a mohl si dovolit spolupráci s tak významným architektem, jako byl Adolf Loos. Vedle toho unikátního interiéru samozřejmě velkou roli sehrávaly také zahrady. Na nich spolupracoval Adolf Loos zejména s berlínským architektem Camillo Schneiderem a společně vymysleli taky i koncepci těch zahrad. U té Millerovy vily byl problém v tom, že ona stojí na svažitém pozemku, takže ty zahrady vlastně mají formu jakýchsi teras. Na tom svahu potom byly zpevňovány takovými geometrickými kamennými obrazci a je ta vila taky orientována na sever, což není úplně výhodné, ale to bylo prostě dáno tímto pozemkem. Nicméně z té terasy právě impozantní pohled na celou Prahu. Ta zahrada potom je koncipována jako systém, kde se střídají travnaté plochy, anglický trávník, a potom živé ploty, různé skalničky. Paní Millerová měla vlastně poznámky, kde která rostlina má být zasazena. Tak podle toho se to dalo vlastně úplně přesně obnovit. A samozřejmě je tady taky několik velkých stromů. Některé musely být v minulosti vykáceny, některé tady zůstaly do dneška. Zahradu vysoce ceněné funkcionalistické vily Tugendhat si její architekt van der Rohe představoval jako velkou louku se vzrostlými stromy. Veselou cestu dětí k vile dědečka a babičky, po níž se dali válet sudy nebo jezdit na saních. Krásný pohled na Brno byl jen z teras vily. Osud obou vil a jejich zahrad byl brzy smutný, podobný osudům většiny dalších objektů, jejichž majitelé byli Židé. Tugendhatovi utekli ještě před 15. březnem 1939. Ve stejnou chvíli utekli i majitelé další brněnské funkcionalistické vily s komponovanou zahradou, rodina Šťastní. Ti, kteří nechtěli opustit svou zemi a svůj majetek, většinou skončili v nacistických pecích. Dějina
hlubinách zámecké zahrady Nového Města nad Metví se pozoruhodně ukazují české politické dějiny 20. století. Protože zatímco někteří příslušníci staré šlechty nechali tuto zahradu zcela spustnout, byli to potom příslušníci nové šlechty, tedy Bartoňové z Dobenína, kteří ji znovu vzkřísili. Neboť kdo byli Bartoňové z Dobenína? To byli podnikatelé, kteří byli natolik úspěšní, že ještě na sklonku rakouské éry byli povýšeni do šlechtického stavu. A to, že oni si sem pozvali Dušana Jurkoviče, to nebylo jenom proto, že to byl slavný architekt, ale protože to byl architekt úrem Slovák konec konců, který se pokoušel vytvořit novou slovanskou architekturu, tak oni si také říkali, ano, my jsme ta nová česká šlechta, která se chce nějakým způsobem ujmout jakoby i toho slovanského dědictví. Nějakou dobu to vydrželo, potom přišel bolševik, sebral jim zahradu, sebral jim všechno, Bartoňové naštěstí odešli a naštěstí v exilu přežili, takže nyní jsou zpátky a tu zahradu postupně dávají zpátky dokupy. Stejně jako řada dalších jiných českých šlechtických rodů a jiných majitelů, kteří říkají, ano, něco se stalo, kontinuita byla přetržena, ale tím spíš my se musíme pokusit vrátit to zpátky. Je to naše povinnost. Tolik zahrad a tolik příběhů. Nikdy neporozumíme zahradám, pokud neporozumíme příběhům lidí, kteří v nich žili. Je to významný kus české a evropské minulosti, ale není to jenom minulost, protože my také žijeme v nějakých zahradách, a jednou bude naše doba souzena také podle našich příběhů a našich zahrad. Děkujeme mnohokrát za tento krásný večer, za tento večer vzpomínek a děkujeme všem hostům, kteří přijeli na tento večer a o poslední slovo, prosím, Máriu Uhlínu. Já jsem dneska prožila zase velmi krásné momenty a děkuji vám, přátelé, že jsem mohla s vámi pobýt. Teď bych ráda, kdyby jsme si s Ljubou, s Jirkou, s paní starostkou, s Markétou a s Petrem tady přiťukli. Můžu poprosit, Ljubo? Mně to tady, to nevíde na všechny. Bohužel, já doufám, že pomyslně s náma si přiťukávají všichni tví přátelé. Pojď si, pojď prosím. My vám moc děkujeme, že jsme se tady mohli takhle rozpovídat a jestli to bylo moc dlouhý a jestli jsme byli chvilkama nebo vůbec stařecky trapní, tak nám to odpuste. Žádný už tak.
Tak budu já za sobou jenom děkuju, že jsi, a Jiří, děkuju, že jste. Děkuji, já řídím. Řídíte, nicméně. Bohužel. Gratuluji ti. No. Narozeniná Makš. Děkuji. Já to dohoním. Jiří, Luba zase uplakla. Jste mluvil o frťanu tak, abyste měl extra kvalitní, to je nejlepší whisky a trochu stará, 18, 15, 12. Je to jenom malička to let. No. No. Takže dobrou. Gratuluji vám příštím narozeninám a to je česnek. To je česnek. Když vám bude chybět doma do polévky, tak si můžete dát. A je to hodně někdy komplikované. Ne, 12 od svatby. No, to 18. Myslíš si, že u nás, ne? Zastav si ty komplikace, krát 60. Právě to je neuvěřitelný a jako obdivuhodný, víš? No. Po kolika? To už 68. Kolika jste se brali teda? Kolik vám bylo, když jste se brali? Paní starostka chce udělat další svatbu. No, Jiří, říkám, že teď jsem oddávala symbolicky brilliantovou svatbu. 70 let manželé. To 70 let a tak jsem na ně byla zvědavá hrozně a brali se v 18. Úžasní lidi. Lubě bylo asi 14 dní po 19. Jo. A mě bylo za 3 dny 20. Největší problém byl říct, jak to říct rodičům. Já to půjdu odkládat. A tak 60 už máte ne, to nemáte tras. Ne, hele, já se loučím, ahoj. 60 mají, 60 je po svatbu. Já ti zavolám. Já to možná volám. Já radši data. 1960 jsme se brali. Příští rok. A 1958, 19. listopadu. To bude diamant. Nevím, nás to asi nečeká, my jsme začali pozdě. Hele, dočkáte se. Tyhle generace už se dávám pozdě. No tak to, kolik to je? No. Teďkon bude výročí svatby, je 2019 a my byli 60, tak je to příští rok 60. 60 let. Příští rok budete mít 60. Příští rok budete mít 60. No. Tak, odevzdáme ty kytky. Milá Lubo, já mám tu čest. Ti tady předat za společně pro desítku, za společně pro desítku, který si i také spolu zakládala. Ano. No. Ale nám říká, že je blbě, že... A my no. my vám vezeme pozdrav z Moravy k vašemu výročí. To jsi měl snad, ne? To je od vás všech, tak... To je, když jsme točili v Náměšti, tak je to od toho, jak tam byly ty aranžmá. Známě. Od Slávka. Jo, no. To... Teď to promýšlel, aby to Já jsem to promýšlel, aby to nebylo jako kytka. Já jsem se vždycky říkala, že bychom ještě udělali o těch lidech, o těch zahradnících, víš. Když jsem to tam viděla všecko, jak by to chtělo udělat, jako třeba kratší, ale jako o lidech, který to tvořili. A který to dělá, jaký... Nebo oni ještě tady nějaký přátelé ti to tady nechali. Takže... Máte velký kufr, Jiří? Prosím. Máte velký kufr v autě? Ne, já tam mám vody. Tam je vody. Tam no, a zádu je volno. Tady tohle je ode mě růžička. Děkuji. Je výborný to víno, ale tak říct. A to, tady to máš od té paní z toho domova. Tak, no. Tady počkej, už toto už neidentifikuju. To už neidentifikuju, odkud je to všechno.
já to nějak budu muset pozbírat jinak. Tohle mě vadí, počkejte, já to vypiju, víš? Tak šátelé. Tak rychle ne. Máme teď domluveno ještě tady v nedaleké pár metrů v jedné kavárně máme domluvený takový malý posezení, takže tímto bych vás ráda poprosila, aby jsme se tam přesunuli. Skutečně je to pár 200 metrů asi.